Dobré odpoledne vám tady, kterým děkuji, že jste dorazili do divadla Kampa. A taky zdravím vás, kteří se buď to koukáte v tuto chvíli, anebo ze záznamu, anebo zdravím i vás, kteří jste zde a pak se díváte z toho záznamu opakovaně. Že i taková možnost je. Mohu pozdravit i sebe v konce, pokud bych se díval na ten záznam, tak se zdravím taky. Se pozdravuju. A můžu takhle pozdravit i našeho hosta, pokud se budeš teda dívat taky, a to je paní doktorka Daniela Králová. Králová se jednak hodí k duši K, že je králová. Jednak se hodí, že je králová, protože dnešní téma je duše lesa. A opravdu králové by něco měli vědět o těch duších. My jsme se s paní doktorkou seznámili tak vlastně zvláštně, protože nám zemřel pes, nebo umíral ten pes. V červnu někdy to bylo, že jo? A to byl starý pes, 14 let, velký, takový jako říká se černý retriever, ale to neexistuje, že jo, černý retriever. To musí být nějaká kombinace. On vypadal spíš jako flatcoated takový. Flatcoat a zřejmě byl kombinovaný i s kanárskou dogou. Podle toho, já jsem zažil kanárskou dogu, která se chovala jako náš Greco, vypadala jako náš Greco, mám její fotku někde. A právě mě ta podobnost tak zarazila. A když se Greco, když ho ostříhali, nakrátko, jednou jsme to udělali, tak vypadal jako doga. Měl hranatou hlavu najednou. No a prostě tenhle ten Greco už měl svůj věk a prodloužil si o 2 roky svůj život, už měl jednou, jakoby umíral, už to vypadalo špatně. A schopil se tím, že si dal půst. Tehdy moje žena Ivetka, která všechny zdraví, měla tady sedět s námi, měla si povídat, ale nemůže nastartovat auto. A je v Sázavě u vnoučat, úplně nešťastná mi volala, že nepřijede, tak se omlouvá všem těm, kterým řekla, že tady dneska bude. A doufejme, že zdravím teda takhle i Ivetku. Třeba se kouká teď, nebo se bude dívat z toho záznamu. No a ona mu nedala léky, ty předepsané léky. Ivetka řekla, Greco, nic, už jsi starý pes, buď to zvládneš sám, anebo umři prostě. Žil si krásný život, můžeš odejít. A Greco si dal týden půst, po půstu se nějak zase postavil, začal chodit znovu, začal i jíst a ještě 2 roky žil po téhleté epizodě, když už teda jako málem skončil. A pak už přišla těžká chvíle, přišla taková noc výjimečná, kdy náš pes plakal celou noc, naříkal. A tohle to on nikdy předtím neudělal. On nikdy nenaříkal celou noc, nikdy tak jako neplakal. Velmi trpělivý, hodný pes s takovým sníženým prahem bolesti. To byl takový ten pes, který ho mohl někdo udeřit a on se tak jenom podíval, jako co se děje. Nevnímal bolest, tak jako bychom čekali. A on plakal celou noc a my jsme se u něj střídali s manželkou a on pořád plakal. To nikdy neudělal. Vždycky, když jsme k němu šli, tak třeba někdy jako zakňoural v noci, ale když k němu někdo přišel, tak on byl v pohodě. A tenhle ten pes, který teda přežil i takovou zvláštní autonehodu, kterou měla moje žena, kdy roztočila auto i s tím psem, a i to on přežil tehdy, tak ten najednou plakal a plakal celou noc a měl takhle strnulý přední nohy, už úplně jako stvrdlý, stuhlý, zadní jednu nohu takovou měl skrčenou, on už ty zadní nohy v podstatě nepoužíval, on už je skoro jenom tahal za sebou ty poslední měsíc, dva. Bylo cítit, že se blíží ten konec. A tak prostě plakal celou noc a jak tak plakal, tak jsme si říkali s manželkou, možná je to už konec, protože on vypadal, že už to tělo je strnulý. A tak jsme říkali, zavoláme veterináře. Ivetka se snažila dovolat takovému tomu veterináři, který k nám běžně chodil. A teď ten život, jak to zařídí, jo? No, to bylo neděle, to bylo v neděli. A tenhle ten pan veterinář nebral telefon. A Ivetka měla telefon na nějakou paní doktorku, což nám dala sousedka, a říkala, tak já zkusím tohle číslo, to je prý taková hodná paní veterinářka, a zavolala. A tady paní doktorka Daniela byla velmi taková hodná, vstřícná po telefonu, ale říkala, je neděle, to víte, teďka je to těžké, já ordinuju někde tamhle. My jsme říkali, ale ono to vypadá, že ten pes opravdu už jako asi nepřežije možná do zítřka, že bychom s ním někam jeli zítra. A ona najednou říkala, tak já přijedu. Asi jak cítila naléhavost z hlasu mé ženy, tak asi tě to oblomilo tehdy.
No, nerada cítím, když zvíře trpí, takže považuji na to za svůj. No, to taky. Myslím asi o mý ženě, jako, jo, že mluvíš. Nerada cítím, když to zvíře trpí. No a tak se rozhodla, že přijede. A my jsme se už tak jako říkali, tak to bude konec. Půjdeme na tu injekci, i když jakoby v něčem se nám to příčilo, ta představa, že se bude dávat injekce tomu psovi. Ale říkali jsme si, asi jo, protože tohle to nemá žádný smysl, on už tady jenom se trápí. No a manželka zapálila svíčku, dali jsme ji na zem, aby na ní pes viděl. Já jsem poslal SMSky dceři a synovi, že Greco odchází, aby na něj mysleli, aby ho vyprovodili. A v momentě, kdy takhle jsme se rozhodli, tak ten Greco se úplně uklidnil, lehnul si, dal hlavu do klína manželce a najednou neplakal. Byl úplně klidný, byl v klidu. No, a pak se otevřely dveře, přišla tato lesní bytost, jemná, nakoukla takhle s těma vlasama a řekla, ten je připravený. A dívala se na Greca. A tak jsme si povídali, seznámili jsme se, zažili jsme spolu jeho odchod, jemný, krásný, ty jsi viděla, jak on byl klidný, jak prostě, on už to věděl, jak to je. On si přivolal pomoc a... Přivolal si pomoc a právě ty jsi tam říkala tehdy, že když ještě ten pes není připraven a chtějí mu ty majitelé, nebo prostě ty lidi od něj, chtějí tu injekci mu dát, takže to se, že ty psi se bojí. Ano, neprobíhá to tak klidně, až příjemně, i když je to zvláštní, ale opravdu, když jsou připravený, tak to člověk cítí a jde to všecko tak krásně, prostě hladce a přirozeně. No a ona se k němu chovala tak hezky, dala mu očuchat ty svoje nástroje, aby si to jako zjistil, co to je. No a Greco úplně v klidu dostal ty injekce. A když to skončilo, když dodýchal, tak já jsem jenom tak to pocítil a říkal manželce, Greco je vděčný. A ona se tak nevěřícně na něj koukla a řekla, on se teď usmál. A on opravdu v tu chvíli jako zvednul ty koutky. To je nějaký reflex možná těla, nevíme, co to bylo, ale bylo to v tu chvíli. Greco je vděčný. Tak jsme tak byli rádi, že to proběhlo takhle hezky, s takhle příjemnou bytostí. A do toho se ukázalo, že tahle ta paní doktorka, mezi tím, jako jsme si tak povídali, že napsala knížku o zvířatech, o duši lesa, že dokonce sama jakoby nějak, to bys nám mohla vyprávět. Já donesu tu knížku, totiž já ji mám tady a já pro ní skočím a zatím vyprávěj, jak to bylo s těmi liščaty. Jak k tomu došlo? Já tě budu tak, jelikož mé povolání je veterinární lékařka a ne spisovatelka, tak jsem netušila, že, já vám nevidím do obličeje, tak koukám tak nepřítomně, tak jsem netušila, že jako budu psát někdy knihu, takže to nebyl plán, nebo nebylo to plánovaný. Ale jelikož jsem měla pejska, kterýmu se říká lesní skřítek, basenžík, a ten miloval pobyt v lese, tak jsem mu to každý den jako očistu svou i jeho dopřála před prací. A při tomhle běhání a šmejdění po lese jsme jednou pozorovali, že prostě za skálu zajel bílá špička malýho ocásku. A jelikož jsme oba dva byli zvědaví, tak jsme se šplhali, šli jsme se tam podívat. Kromě malý nory jsme nic neviděli. A pak jsme tam pomalinku začali vždycky nechávat nějaký dáreček při té procházce. Zase jsme se šli podívat, kdyby náhodou. Dárečky mizely. A když byl víkend a měla jsem čas, tak jsem tam jednou zůstala sedět tiše a asi po tak hodině a tři čtvrtě jsem zaslechla, jak čuchaj a vystrčil první čumáček. Zjistil, že tam někde jsem, zase zajel a to byl konec na poprvé. A takhle pomalinku jsme se začali zbližovat, až to došlo prostě tak daleko, že oni mi začali věřit. Opravdu jsme se zblížili a mohla jsem vlastně sledovat krásný vývoj od štěňátka liščího až po krásný dospělý lišáčky. A pak to bylo tak, že mě tím lesem provázeli, ukazovali mi spoustu věcí, mnoho mě toho naučili, spoustu jsem si toho uvědomila. A já jsem tam vlastně chodila jako zástupce živočišného druhu člověk a oni mě vlastně seznamovali i s jinými živočišnými druhy, ale opravdu to bylo úplně jiný, než když bych tam chodila sama za sebe jenom. Ale jako když byli moji průvodci, tak vlastně jsem se mohla chovat opravdu úplně jinak jako oni a z toho pocitu vznikla ta knížka proto, protože na konci léta, když začal podzim, tak pan myslivec, který tam
vládne, se začal zajímat o to, co tam pořád jako lezu a co tam dělám, že oni tam mají fotopasti a že chtějí chodit na muflony a tím tam nechodím. Tak? Tak a já že jsem, už tě mají v několika fotopastech místo muflona? Já jsem jako nepřiznala, co tam dělám, říkala jsem, že pozoruju zvířata, to jsem nelhala. Tak on mi řekl, ale teď nám sem tak 2 měsíce, nechoďte, nebo vás zastřelíme. Omylem. Omylem teda. Jo. Mohli bychom vás omylem zastřelit. Jo. Takže... Mohli bychom vás s chutí omylem zastřelit. Takže jim je tam plaším a tak dále. Takže jsem tam bohužel přestala chodit a tímto pouto a ten kontakt mezi náma byl přerušen. A navíc tím, že to byli 3 kluci, tak oni stejně v tomto období už začínají hledat nový teritoria, nový domovy, protože ten původní pár, maminka a tatínek, je tam nechtějí, ty kluky další, takže i přirozeně je vyhání odtamtud pryč. Takže vlastně odešli a když jsem po těch 2 měsících teda tam přišla, tak už tam nebyli, což jsem těžce nesla. A doufala jsem, že se s nima třeba ještě někdy potkám, což se teda stalo jednou. Jo. Ale jelikož jsem sebou měla pejska, tak oni nešli teda až ke mně, protože se navzájem prostě... No, já jsem ho tam potom už nevodila, když povyrostli a začali se mnou po tom lese běhat, tak jsem vždycky ještě vstala o hodinu dřív, abych ještě vymenšila toho pejska a pak jsem tam běžela ještě za nima a pak ho zase vyzvednout a do práce. Takže vlastně takhle jsem s nima to pouto ztratila. A pak tam začali těžit v tom lese a vlastně ty všechny domovy, které znáte za ten 3/4 rok důvěrně, že tady bydlí veverka, tamhle bydlí kůna, tady jsou jezevci a přijdete prostě a je to srovnaný jak měsíční krajina. Hmm. Spoustu toho je prostě poničený a vy když vlastně vnímáte, že oni si to tam budují prostě generace po generacích a pak přijde nějaký člověk a prostě za jeden den s těžkou technikou dokáže. Nebo tam ještě vyjede takový ten harvestor, no, taková ta obluda. Ano, ta obluda, přesně. To je opravdu, jestli jste to někdy viděli v akci, ten harvestor, to je docela jako strašidelný. To je stroj, který vytrhne strom, ano, pak ho takhle vohne, rozjede ho na nějaký prkna, nebo během pár vteřin prostě ten zničí strom mávnutím kouzelného proutku, který tam rostl 100 let nebo 50 let. A pak ten smutek právě z toho, že vlastně jsem si uvědomila, jak my jim vlastně ten prostor neuvěřitelně, neustále kradem a kradem. Hmm. Tak jsem si tak jako v duchu říkala, co bych pro vás mohla udělat. Tak bohužel koupit les a nechat ho jako prales, to nejde. No taky to jde. Tak jsem říkala, tak se třeba o to podělím touto formou, kdy třeba děti, které ještě nemají v sobě to, co ti dospělí a vnímají to otevřenou dušičkou, tak třeba přiměju k tomu, že ten les budou vidět jiným pohledem a budou se taky jinak chovat a budou mít třeba chuť ho taky bránit a chránit, tak aby nám zůstal nejenom nám, ale prostě těm budoucím generacím, nejenom živočichům člověku, ale i těm živočichům, kteří tam opravdu žijou a je to jejich domov. Takže tohle byl vlastně, to byla ta příčina, proč jsem tu knížku napsala. A možná to je ta chvilka, kdy poprosíme Martina, aby nám pustil tu ukázku. Knížka je velmi hezká a je taková rafinovaná, už moderní, že tady má takové odkazy, má tady kódy a vy si můžete jako ten kód načíst, že jo, a ocitnout se na internetu někde. Je to tak. Mm-hmm. A tam uvidíte něco z toho, co teďka si pustíme. Martine, že bychom teďka pustili ukázku z knížky. Už si běžel dolů? Jo? Martin to pustí, uslyšíte, uvidíte ukázku a už to jede. No, tak no. Asi jsme pochopili, o co se jedná. A ta knížka je právě ohromně cenná v tom, že nám připomíná to základní, které tady zaznělo v ukázce, to spojení, propojení, společnou existenci na této planetě, kdybychom les připodobnili k planetě Zemi, tak bychom to mohli připodobit tomu společenství lidskému i zvířecímu, i těch energií, které jsou třeba méně viditelné, někdy jsou patrnější. A je tam taky krásně možné si uvědomit ty koloběhy, to znamená ten 500 let dub, 600 let starý dub, který tam někde je, a kolem něj projdou ty generace lidí a zvířat. A já ti můžu doporučit, Danielko, jestli neznáš, u městečka Petrohrad, tady v Čechách, když se jede na Karlovy Vary, tam je léčebna psychiatrická, kde jsme natáčeli film Úsměvy smutných mužů. A za tou léčebnou, když se kolem ní projede, je dubina,
A tam je 900 let starý dub, který má obvod 915 cm. Musí ho, 6 lidí ho dokáže obejmout, 6 lidí se musí postavit, aby mohli obejmout kmen tohohle toho dubu, který je živoucí, je nádherný, je pořád jako velmi vitální. Je to nádherná bytost, kdybyste někdy měli cestu, kdybyste buď to zaměřili do té léčebny z nějakého důvodu, nebo tam měli někoho umístit, tak pak se můžete zastavit u tohoto dubu, pak je tam ještě jeden taky takhle velikánský a tenhle ten je označený památný strom, kolem mě je taková nízonka jako ohrada. Je to opravdu fenomén, je to něco, co je úžasné. A tam si člověk může uvědomit i díky té knížce, jak někteří ti tvorové žijou jenom pár dnů, někteří žijí několik set let a to se neustále protáčí, otáčí. A to, co jste měla na dlani, to je teda samička. To je samička svatojan... té světlušky. To, co jste viděli na dlani, je samička svatojanské mušky, světlušky, že ta nemá křídla, že jo? To jsem se všechno dozvěděl v knížce, jsem pár věcí tam bylo pro mě úplně nových, tak to vždycky mám radost. Pouze samečci lítají. Samečci lítají. A jsou menší. A existuje teda světluška malá a světluška velká? Ano. A jak se liší zhruba? Velikosti. No to jo, ale myslím tím, to chápu, ale o kolik? Jestli třeba je dvojnásobná ta světluška velká, nebo... To nevím, abych řekla pravdu, na milimetry, o kolik to je, ale určitě je v nich rozdíl viditelný lidským okem. Významný. Takže i z této knížky se dozvíte spoustu zajímavých věcí. Tak je to jednak věc taková informační, že se dozvíte tedy vědomosti různé zajímavé o lese a jednak je tam přítomen ten spodní proud toho společenství. A ono to je zvláštní teda, že ty seš takový člověk, kterému se poštěstilo vyčíhat ty lišky, ty lišáky. A oni byli sirotci, nebo jak to tam bylo? Nebyli, to bylo právě to krásné, že oni opravdu žili úplně divoce. Já jsem nijak nenarušila jejich koloběh. Asi dvakrát jsem spatřila i jejich maminku právě. Jo. A bylo to strašně zajímavé setkání, které tam právě taky popisuju. To začala opravdu hrozná bouřka. A oni, jakmile začne lítat všecko větve a takový, tak jelikož jsou plachý a chtějí neustále mít přehled, co kde je, tak to nemají rádi a když tohle to začne, tak utíkají se honem schovat někam do té nory. No a tenkrát spustila strašlivá bouřka a oni všichni bzz, bzz, bzz a byli pryč. A já jsem tam teda zůstala osamocená a teď jsem si říkala, tak co, tak asi tím to skončilo pro dnešek. A ne, tak jsem se chtěla odebrat zpátky, šplhat k domovu, načež najednou prostě jeden z těch lišáčků pro mě přiběhl. Takhle před mnou dvakrát udělal kolečko, podíval se na mě, jestli jdu, tak jsem říkala, tak jdu. A opravdu mi dovedl do úplně nové jeskyně, protože tam, kde se narodili, ona byla malinká a oni nějak rostli, tak se tam postupně přestávali soukávat do té tý, už jim to bylo málo. Takže si našli tady tu velkou, nebo jestli jim to našla, ta maminka dovedla je, u toho jsem nebyla. Nicméně oni opravdu jako pro mě došel a dovedl mě k ním, sešplhala jsem tam a v tom dešti jsme tam prostě seděli a ta jeskynka je tak velká, že jsem se tam vešla si k ní prostě sednout do toho suchého listí a tam jsme prostě pozorovali jako tu bouřku. A tam si seděla se třema teda lišákama a maminkou. Oni si tam tak hráli a tak a najednou po nějaký době jsem koukala do té nejhlubší nory a tam vystrčila hlavu prostě velká liška a já jsem spočítala kluky, říkám, tak kluci jsou tady u mě, říkám, takže tady je jejich maminka. A nebo tatínek. Takže ten tatínek by tam asi s nima už ten čas ne. jako netrával, takže spíš to byla asi ta maminka. Tak se na mě tak jako dlouze podívala já na ní. Spoustu jsme si toho řekli, to se dozvíte i v té knížce. A to byl vlastně jeden nejbližší okamžik, kdy jsem ji viděla. Pak jsem ještě zahlídla asi dvakrát, kdy je přišla zkontrolovat, ale oni opouštějí ty lišky jako velmi brzy. Tam opravdu oni musí dospívat strašně rychle, takže v podstatě v takových 2,5-3 měsících jsou téměř samostatné jednotky, byť jsou ještě maličký. Ve 3 měsících? A maminka opravdu je opustí poměrně brzy a musí začít sami se o sebe starat. Takže vlastně potom vlastně zbytek toho léta až do toho podzimu, kdy opravdu dorostly v krásný, mohutný samičky lišáků, tak jsme spolu trávili už sami, maminku už jsme potom neviděli. Takže vlastně je vidět, že Daniela je taková jako bytost z pohádky. Protože jak to jinak pochopit? Tak ty tak trochu i vypadáš, víš, jako, jako lehonce. Od malička prostě mi to souzeno, miluju zvířata, věděla jsem to vždycky a vždycky jsem měla k ním blízko. Můj tatínek je taky veterinář a v době, kdy on pracoval na středisku, kde byli velcí bejci, kde se odebíralo semeno velkých bejků, tak mě dostal za úkol výjimečně hlídat. Byly asi
dva nebo tři roky. Takže ty jsi byla u toho bíčího odběru. A když mě nemohli najít, tak se šli podívat mezi ty největší, nejnebezpečnější bejky. A já jsem seděla ve žlabu před tou obrovskou hlavou a prý jsem ho plácala a říkala jsem, neboj se, Natane. Tatínek se opotil, asi myslím. Neboj se, Natane. Cítil, jako já opravdu, pak jsem pracovala i v zoologický, měla jsem to štěstí, že jsem mohla pracovat v zoologický, takže jsem se setkávala i vlastně s polodivokými zvířaty. A kde, ve který? V Liberci. No a ta je krásná. A potom teda i tady v Pražský, protože tam táta dělá leta taky. Takže vlastně já nějak jako to vnímání těch zvířat a díky své profesi, kdy denně s nima můžu komunikovat, tak prostě mně se líbí právě ta komunikace beze slov. Protože my lidi tím, že mluvíme slovy, tak se strašně ochuzujeme o mnoho věcí. A to si právě úplně nejlíp uvědomíte, když jste v té přírodě, v tom tichu, a vlastně zjistíte, že ono spolu jde komunikovat. A že si rozumíte opravdu velice přesně a dobře a ty slova k tomu vlastně ani moc nepotřebujete. Hmm. Takže tohle je to krásné, co vlastně vás učí ty zvířata a jako myslím, že mnozí bychom se měli učit od nich, teda aspoň já to tak cítím. Já jsem teďka o tom mluvil, je to týden, jsme se někde bavili takhle s lidma a říkali jsme si, jaká je škoda, že vlastně ve škole není předmět, jak komunikovat se zvířaty. Že děti by k tomu měly schopnost, že jo, rychle. Protože spousta nedorozumění vzniká mezi lidmi a zvířaty, že lidi nepoznají vyplašené zvíře a jako útočné zvíře třeba. Já jsem, když jsem byl u horských goril v Ugandě, když jsme jeli za těma gorilama, tak tady jsem měl hosta, Quincy Russella, filmaře, který absolvoval školu Summer Hill, volnou svobodnou školu, a já mu povídám, že pojedu teda do Ugandy podívat se na ty horský gorily, že máme tam to setkání s nima. A tenhle ten Quincy mi řekl, no jo, tak to jedeš za gorilama. Tak pozor, když ta gorila udělá takhle, teď mě předváděl různý pohyby takhle jako rtama, tak to si dej pozor, kdyby dělala takhle, tak to nic, to ona jenom takto. A teď mě předvedl asi 10 různých grimas gorilích. A já mu říkám, prosím tě, kde jsi jako k tomuhle přišel? A on říkal, já bydlel s gorilou. Můj děda zkoumal gorily a ona s náma bydlela v baráku. Oni měli doma gorilu. A ten děda byl nějaký takový jako badatel. Dobře, tak jako potrhlej, že jo. Takže doma gorila a Quincy od malička. A on znal přesně tu komunikaci. A to je to, co my neznáme, že jo. Že my nevíme, že, já nevím, oni vždycky to zvíře něco tě tak jako postraší, trošku ti ukáže, že kdo je tam pánem, že jo. A ty, když to třeba nepochopíš, tak může dojít tomu, že se s ním střetneš. Ale když to chápeš a nějak tu řeč toho těla, že jo, člověk ovládá, tak jsme se zrovna o tom bavili, jak by to byl krásný předmět. Komunikace tadyhle, nazdár. Pojď tady taky zakomunikovat, to víš, že jo. No jasně, pojď se tady klidně projít. Já myslím, že tam je důležitá ta bezprostřednost. Ano. Ta skutečnost, jako, jo, ne to, co jako se snažíte, aby vypadalo. Jo, to oni velice dobře rozeznají, tohleto. Mm-hmm. Proto já lidem říkám, třeba když cvičí svý pejsky a učím je, jak s nima mají komunikovat, říkám, musíte se tak cítit. Když se tak cítit nebudete, tak to nebude prostě fungovat, protože oni to velice dobře vědí, jestli jsem nervózní, jestli se bojím. Už jenom proto, že mají úžasný čich, my jsme v tom hrozně omezený. Když si představíme, že my máme, řekněme, 3 miliony čichových buněk v epitelu v nose a oni mají 300 milionů, tak my vlastně vůbec netušíme, co oni všecko jako vidějí tím čichem. Takže určitá jako pokora, nemyslet si, že jsme páni tvorstva, a když s nima pobydete nějaký čas, tak právě pak tohle všecko člověk pochopí a vnímá a vlastně najednou cítíte kdysi, co můžete dovolit, a to je opravdu důležitý. A ty znáš ten film o té holčičce TP? Neviděla jsi to? Tak to je takový pro tebe, pro vás taky samozřejmě, kteří to neznáte. Jmenuje se to příběh TP, ta holčička T, měkké I, dvě P, I, TP. A to je holčička, která odešla s rodiči do Afriky. Rodiče byli fotografové nebo něco takového. A ta holčička, protože tam neměla kamarády, tak se zkamarádila s divokýma zvířatama a s domorodcema. A oni točili takový film, asi ten tatínek nebo někdo ji natáčel. A tahle ta holčička, malinká, tatínek tam říká, to, co si dovolí ona, já nemůžu. Ona proto má nějaký talent a ona tam komunikuje třeba s leopardicí, jo? Nebo s hadama, nebo se pštrosem, s žirafou, se slonem je kamarádka. On normálně, slon si před ní pokleká a umožňuje jí, aby na něj vylezla. A ten slon jí tam vozí. A on jí vezme mezi ostatní slony. Sundá jí tam dolů.
A ona je u vody se slonama. Ta holčička, se mi připomněla s těma bejkama. A tahle ta holčička stojí mezi těma slonama a oni tam různě si tam hrajou. Ona takhle cáká vodu na toho slona a on takhle chobotem hází vodu na ní. No. A to se jmenuje příběh, nebo TP, nebo svět podle TP, se to jmenuje. Když tam dáte TP prostě do toho vyhledávače, je to film starý asi 30 let už, protože holčička už je dneska veliká. A je neuvěřitelný v tom, že ona ukazuje, jak ty naše strachy, které v sobě máme, jsou často úplně mylný, že? Protože přece zvíře nemá žádnou touhu na tebe útočit, jako bezdůvodně. Určitě ne bezdůvodně. Nebo jaká je tvoje zkušenost? Potkala jsi se s kňourama? Potkala. Asi takový 2 roky předtím, než jsem poznala svoje lišáky, tak jsme vlastně putovali s mým habískem, s tím pejskem. A putovali jsme s velkou rodinou kňourů, respektive bachnou a jejíma dětma, protože vlastně u nich je to tak, že v přírodě je ta vůdčí samice, ta bachna, a ta vodí ty malinký, ale současně s ní žijou a zůstávají u ní i ty dcery a pak mají další miminka a vlastně ona i ta babička vodí i ty vnoučata. Jo, babičky, mají tam tohle. A ty velký kňouři, to jsou takový solitéři, kteří jsou sami za sebe a pouze v období té říje se připojují k těmhle rodinám těch velkých, těch bachen, tráví s nimi nějaký čas a pak se zase odpojí. A s jednou takovou rodinou jsem se opravdu zblížila a když už mě přijali tak, že jsem prostě mezi nima mohla ležet v lese a oni si kolem mě prostě to, tak ten můj pejsek bohužel, jelikož měl silný lovecký put a jeho přirozenost prostě byla lovit, tak ve chvíli, kdy... Jako oni vás tam pouštěli s tím pejskem? Ano, je to teda natočený samozřejmě, můžu opravdu si nevymýšlet. A to bylo právě neuvěřitelné, že prostě dokud byly úplně malinký ty pruhovaný, tak to jsem ho opravdu musela hlídat, protože jeho cílem bylo je prostě ulovit. A v tu dobu se mnou Růženka, já ji pomenovala Růženka, nechtěla mít nic společného. Jak byla velká Růženka, promiň. Veliká bachna, opravdu velká statná bachna. Ale jakmile trošku povyrostly, protože můj basenčík vážil asi 11 kilo, takže ty malinký kňouci a bachničky dorostou strašně rychle, tak najednou se to změnilo, ta atmosféra, a i on už je nebral a neviděl jako kořist, protože věděl, že prostě teď už ne. A zajímal se o ně a hráli si spolu. Jo. To bylo nádherný, že na jedné straně jsem seděla já, takhle kousíček prostě naproti mě byla Růženka a mezi náma byl habísek s těma odrůstajícíma různě velikýma prostě prasátkama. Vždycky vyběh jeden na jedny, ten utek, pak se to zase otočilo. A my jsme to obě jenom tak kontrolovali, aby to moje dítě a ty jejich děti nedělali něco, co nemají. A byl prostě klid a to mám taky natočený, kde myslím, že tam možná i to video jedno je, jak on mezi nima prostě běhá. A musím říct, že jako tohle lidi nechápali, jak je to možné, že prostě po mně nešla. Já říkám, proč? Když cítila, že mi nejdem ublížit, nejdu jí v tu chvilku lovit, oni to prostě poznají a vycítí. Takže ano, trávila jsem čas a nikdy jsem neměla pocit jako ohrožení. A když se teda stalo, že byli hodně malí a občas nás teda vyprovodila, tak to nikdy nebyl útok, který bych chtěla dokončit. Vždycky to bylo jenom po postrčení, teď ne, a blíž už nechoď. Jasně. Jo? A když to člověk respektuje a vnímá, tak vlastně opravdu není čeho se bát. Když mi připomněla úplně, že existuje zem, kterou miluju, nevím, jak to tam vypadá teď, ale protože jsem tam pár let nebyl, a to je Korzika, ostrov Korzika. A byla jsi tam někdy? Ne, tak to je pro tebe na vejlet, protože na Korzice, to se mi tam na ní nejvíc líbilo, zvířata žijí hodně volně. I jako ta domácí zvířata, jako krávy, tak oni se tam tak nějak pasou po svým, jako chodějí si kudy chtějí a bývá to velmi bizarní, protože ty třeba ležíš na pláži, ležíš na slunci u moře a kolem tebe jde stádo krav, trošku prozkoumá, co tam máš k jídlu, něco ti sežere, že jo, zase odejdou. Když jsme byli v kempu, tak oni pravidelně docházeli do toho kempu, ty krávy, a vím, jak tam nějaká švýcarská rodina měla takhle zavěšeno na stromě, v takovém tom závěsném modulu, v takové té síťovce, tam měli zeleninu. No a přesně ve vejšce ty huby, ty krávy, že jo. Takže kráva přišla, měla to tam naservírovaný, tak to začala žrát. A to bylo dobrý, jak právě bylo vidět, jak ta švýcarka vůbec jako neví, co má dělat s tou krávou a dělala takový hu, hu. A vždycky ta kráva se tak jenom tázavě po ní podívala, rychle odhadla, že tady teda nebezpečí nehrozí, no a zase dál žvejkala. A já mám fotku z tohohle toho kempu, kde stálo Ferrari, červené Ferrari, zaparkované toho majitele a takhle u něj ze stromu si bere nějaký plot kráva, jo, tak krásná. Takže koně tam žijou volně.
A právě, že nejbizarnější jsou ty prasata. A tam žijou docela hodně volně taky veliký černý prasata, ale jsou obrovský. Já jsem jednou myslel, že to je medvěd, když jsem to viděl z dálky toho tvora obřího. A tyhle ty prasata, všechna ta zvířata jsou zvyklá na lidi. A opravdu tam bylo to setkání, že jdeme s dětma po takové pěšině a najednou proti nám stal bejk. A teď jako takový ty, jak to známe, že jo, ježišmarja, bejk, ten... No a bejk takhle ustoupil a nechal nás projít. Protože tam jsou na sebe navzájem zvyklí. Jsou zvyklí. A bylo to nesmírně a vždycky je příjemné. My jsme se takhle tam šli jednou koupat do potoka, do takový tůně a koukáme právě tady ta bachyně, ta bachna velikánská a ty malinkatý takový, já vždycky říkám, že oni lítají jak motýly, ty malinkatý prasátka, oni tak jako poskakujou se, tak jako vznášejí. No do výšky, oni tak skáčou, že srandovně. A já říkám, je, to jsou motýlci. A teď jsem říká, kam ona jde, že ona šla furt s námi. A ona, představ si, tam u toho našeho koupaliště, u té tůně, měla to rochniště takový svoje, kaliště, tam měla nějaký to bahniště a oni se tam bahnili s náma. Takže my jsme si tam plavili v tůni s dětma a vedle ona se tam válela, ty si tam poskakovali. To byl tak nesmírně příjemný pocit toho, té možnosti. K nám přišel ten divokej kanec a lehl si u nás takhle u lavičky, u jezera a usnul. Měli jsme ho tam vyfocenýho, že jo? I místní chlapík říkal, tak to je... Puste ho, nebo jí, nebo kdo seš, jak se jmenuješ? Sofie. Sofie. Madlenka. Jak? Sofie, Madlenka. Madlenka, Sofie. Taky klidně jí pust, ať tady pobíhá. Víte, ty chceš pobíhat, nebo nechceš? No, už jsem tě vyděsil, víte, takže teď ještě ráda zalezeš. A, tak to jenom jsem chtěl připomenout k tomu, co vyprávíš, že kvůli tomu jsem rád jezdil na tu Korziku, že jsem si uvědomoval, jak jsme se, nebo když jsem byl v té Africe, jak jsme se vzdálili od těch zvířat a zároveň jsme je trošku poděsili tím lovem, že jo, tím, a teď se znova učíme jakoby být spolu. I v té Africe, v těch národních parcích si člověk uvědomuje, jak ta zvířata znovu hledají tu důvěru k tomu člověku, že jo, který si z nich udělal nějakou takový trofeje, nebo já nevím co, že jo, nejlepší jsou trofeje, jsou takový ty série těch parohů, že nějaký člověk ukázal tu svoji sílu. Tak ty seš teda bytost opravdu, ty jsi vlastně nějaká lesní víla taková v lidském těle. Máš sourozence? Mám. No a jak mám to tam bratra, je? Staršího bratra. A bratr do lesa taky míří? Já myslím, že jo. Mhm. Že má 3 děti, takže žijou vlastně v chatě v lese. Jo. Nechodí do školy a nebo do takový tý alternativní a myslím, že taky vnímají tu přírodu. A takhle, tak si tě zeptáme na takový ty setkání. Co jelen? Tak jelen, pokud je v říji, tak opravdu je nebezpečný, takže to jsou právě aspoň nějaká ta minimální znalost je potřeba, aby nedošlo k nějakým zraněním, takže v tu dobu bych za ním nechodila. Ale jinak prostě každé zvíře... Jestli jsi měla nějaký setkání? To, jo, měla, viděla jsem na Brdech dokonce. Mm-hmm. Jo, že oni jsou až bejš, tak přece tady více srnci a lani. A co srnec? Jo. Takový ten malý bejček, srnec, mě se na nich líbí, jak jsou takový. To jejich bekání, to když jsem slyšela poprvé, tak jsem opravdu myslela, že tam někde řve tygr. Začala jsem hledat, na který strom vylezu, jo, než jsem zjistila, že ten zvuk vydává srnec, protože to je něco mezi štěkotem psa a potom opravdu... A takovým krkáním, ne? No, takovým jako hrdelním zvukem. A setkání bylo mnoho jako se srncem. I jsem viděla spolu, jak soupeři. Jo. Pozorovali jsme to právě i s mým pejskem. Jo, tak a ty muflony, to jsi viděla taky? Muflony, tam jak jsme... popisuješ knížce ty? S muflonama těch setkání jsem měla opravdu nejvíc, protože jich je tam hodně. Hele, Sofie, jenom, já tě poprosím jenom o malinko, veď to tak tišejc trošku. Jenom jemnějc. A co, ona skání mama? A kde je mama? Mama je doma. Mama je doma, no jo, tak to tě chápu. To je jasný. To se musí trošku zavolat, viď, ta mama. Ale jenom to malinko, to veď tak, jako zkus to tak tišejc jenom, aby takhle ostatní taky slyšeli i tady paní doktorku Danielku. Podívej se na to, jaká je to víla. To je lesní víla. Ta žije se zvířatama. Je to dobrý chvilku. Je, no ne, ne, protože tady jde o pozornost. Tady nejde jako jiný problém, že my si tady povídáme dospělí, něco žvaníme a nikdo si tady nevšímá Sofie, no. Tak to ona taky potřebuje, aby někdo jí věnoval nějakou pozornost. Takže jelena, to se setkali jste se. Viděla jsem ho několikrát, ale jako blízký setkání s ním nemám, že bych jako byla blízko něj, pozorovala ho, to ne.
protože jsem se především nepohybovala v prostoru, kde jsou to. Kde jsou, no. Takže tady opravdu simce a muflony teda mnohokrát a těch je tam opravdu hodně a jsou jako velmi plaší, takže dokázat to, aby vás mufloni nechali být u sebe, bylo velmi náročné, ale podařilo se mi to mnohokrát, i můj pejsek se sklidnil, muflon přišel k nám, takový ten krásný trofejní samec, zkontroloval to. Takhle mu šla pára, prostě když byl už chladno, takhle mu šla pára od těch nozder. Jo, pak tak hladně odešel a pak vedl všechny ty mláďata a ty maminky prostě kolem nás tiše prošly. Bylo to úplně harmonický, takže mnohokrát jsme se setkali s muflony. Je to krásný, že seš z toho jiného vesmíru, to je vtipný. A co jezevec? Jeden z nejtajemnějších tvorů. U nás, že jo, vždycky, když ti lidi říkají, jestli existuje yeti nebo neexistuje tohle, tak já vždycky říkám, no a existuje jezevec? Že kdo kdy potkal jezevce, že jo? Víme, že v lese je. Já jsem byla teďkon ve školce minulý týden, kde děti chtěli něco říct o zvířátkách a když jsem se právě ptala, jaký zvířátka viděli, tak chlapeček říkal, že viděl jezevce na stromě. Na stromě? Takže jsme se o tom začali bavit, že asi to nebyl jezevec. On trval na tom, že to byl jezevec. Ale s jezevcema je to problém v tom, že oni jsou opravdu striktně noční. To znamená, aby člověk mohl pozorovat a vidět jezevce, tak by opravdu tam musel být v noci, ne prostě. A musel by vidět pod mě. A přesně tak. Proto teda vlastně jezevci a sovy, to jsou jediný fotky, které jsem nedělala já a poskytla mi je zoologická, protože prostě za tmy je nejde vyfotit. Neměla jsem možnost. Nicméně lišáci mi k ním dovedli, takže ty jejich mnoha staletý hrady. To je totiž nesmírně zajímavý. Jsme prozkoumali. Najdete všechno v knize. A to jsem se od tebe dověděl poprvé, že jezevci žijou jako více generací po sobě ve stejném prostoru, který neustále zvětšují ten hrad. Že? Ano, je to nádherný. No. Oni, na rozdíl od těch lišáků, který objevují a vlastně osídlou nová teritoria, tak jezevci se drží vlastně opravdu ve svém hradu jezevčím, který po staletí může fungovat dál a dál, do nekonečna, dokud jim ho člověk teda nezničí. Mm-hmm. A ty generace tam prostě žijou spolu, hrajou si tam spolu a opravdu jsem zažila i, že si lišáci hrajou s těma jezevčatama. Takže jedna kapitolka je tam taky o tom. Takže ty jsi byla v tom jezevčím hradu vevnitř? Já jsem tam lezla až do prostoru, kam jsem se vešla. Takže nemohla jsem prolíst samozřejmě všechno. Ale součást a nechali tě? To mě nechali, ale součást toho byla vedlejší, že jsem teda chytila blechy. No to asi patří k věci, ne? Takže jsem zase rychle vylezla. Tak jsem přemýšlela, co budu dělat. Je zajímavý, že blechy koušou jenom tady za ušima teda. To mě kousali jenom tady za ušima. Asi se jim líbilo v těch vlasech. No tak asi tam neměla oděv, že jo? To bylo taky tím, ne? Takže pak jsem, abych se jich zbavila, tak jsem se musela svléknout do naha. Doufala jsem, že teda mě nikdo v lese, že nějaký houvař nezajde až na ty naše strany. A nebudou psát druhý den novinář, že se bláznivá veterinářka svlékala. No, blechy jsem sklepala, lišáci na mě čekali. Striptýz jezevcům. Paní doktorka Králová se svléká před jezevcem. Obrali jsme blechy a bylo nám zase dobře. To je pravda, že ty tam píšeš, ona to, Danielka, tak jako tu knížku přestylizovala tak, že s těmi lišťaty se setkává holčička jako malá. Jo, je to, není to popsané úplně. Já jsem chtěla ponechat tu duši prostě. No jasně. A ty tam píšeš, že jim taky přinesla něco proti těm blechám. To si udělala, to je pravda? Já, to je skutečně, protože oni někdy bylo hrozně líto. Protože vlastně oni se neustále chudáci drbali, dokud ty blechy měli. Tak jsem si říkala, tak teď se vyprsím já člověk, že taky my něco dobrýho umíme pro vás udělat, nejenom to. Takže jsem jim přinesla ten nejlepší preparát z ordinace, který máme, který je formou tabletky. Oni mě důvěřovali natolik, že když jsem jim něco podala, tak si to prostě vzali. Přestali je kousat blechy a jelikož ten preparát funguje 3 měsíce, tak opravdu ten jejich kožich pak byl tak nádherný, protože nebyli vůbec vydrbaný, vypelichaný, jo, a bylo to opravdu hezký to sledovat, jak se mi mohla ulevit a říct, tak to máte od nás. Ale tohle je docela neuvěřitelný tady, co člověk poslouchá, protože představte si, že lišáci si vezmou z ruky tabletku a tu si nechce vzít náš kocour, který s náma bydlí já nevím kolik let a mohl by nám taky už důvěřovat. A když mu posledně Ivetka mu chtěla vpravit tabletku, taky vypliv, co zlobil. Tak a tobě lišáci žerou z ruky, no to je hrůza. Dověděl jsem se taky, že jsou dva typy kun. To mě
překvapilo a že ty, co lezou teda do těch domů, jsou ty kuny skalní. Ano, je to tak. To není kuna lesní. To jsem nevěděl třeba. A je to pravda, že ta kuna lesní má tu ty chlupatý... Ano, má chlupatý nožičky, tak je poznáte. Podle náprsenky a ochlupacení těch. Že má tady chlupy? Ta, která žije v lese, tak má ty nohy chlupatý. Má chlupatý nohy jako na chodidlech. Na chodidlech. To jste věděli? To já nevěděl. To jsem si tady... chlupatý chodidla. Představ si, že bys měl také na chodidle chlupy. To by se to chodilo krásně. A s těma kunama ses taky takhle potkala opravdu? Potkala, měla, tam jak byly ty fotky, tak to byly dokonce albíni, což je velmi vzácný, jestli jste si všimli. Mm-hmm. Takže to byly mladý kuničky, opět mi k ním dovedl můj lesní skřítek. Jo, takže pak jsme tam za nima taky chodili a opravdu jako se mi ukázali a běhali vždycky takhle potom stromně nahoru dolů. Něco jsme jim tam nechali a pozorovali mi ze zhora, takže s těma jsem se setkala taky. A... No někdy jsou ty bizarní, v člověku samozřejmě to utkví. Co se týče veverek, my jsme měli na Sázavě, máme tam pořád před chatou takový strom, a tam jednou veverka vyvedla mladý a tam se potom odehrávaly takový bizarní scény, že vždycky táta nebo máma šli, takhle zabouchali na strom, jako udělali buch, buch, buch a tam dali mlíko do misky a slezly ty malinký veverky, ty sotva, jako ty malinký, prostě tam se napili toho mlíka a zas odešli a tak komunikační heslo bylo pár úderů do stromu a oni opravdu chodili dolů a kamarádili se. No. Tam a právě nás varovali, babička s dědou vždycky říkali, nehrajte si s nimi, oni mají ty blechy. No, bude to. To je jako jediná tam nepříjemnost asi, že? To je pravda. A je tam ještě, když jsme u takových těch strachů, je tam možno nějaké nemoci, nějaké tam, něco takzvaně něco chytit v lese od těch zvířat? Jak je to s tou vzteklinou? Ještě to existuje vůbec? Takže vzteklina na území České republiky už je vymícená opravdu dlouho, minimálně 15 let jsme nákazy prostí. Nicméně vzteklina existuje stále ještě ve světě a nebezpečná a smrtelná je i pro nás, takže je to fajn, že teda to lidi mi právě říkali, ježiš, ty na ně šaháš a to nemáš strach, když tě kousnou. Já říkám, tady vzteklina není. Tak proč bych se kousli tě někdy? Ani jednou. Ani jednou. Ani jednou jedinkrát. Opakujeme znovu. Ani jednou. Víte, to je ta zvláštnost toho, že my máme v mysli uloženo mnoho strachu. A já vždycky si myslím, že těma strachama pak způsobíme tu situaci. Jo? Že to přitáhneme. Že prostě si přitáhneš toho psa, když se ho bojíš, když se bojíš psů, tak skoro tutově nějaký přijde takový, co na tebe štěká, že jo? Protože on to cítí, tak si s tebe trochu dělá legraci. Přitom se psama v Chorvatsku, tam obrovský dva psy. U sousedů. Strašně štěkající psy na obojkách, chudáci takový pořád přivázaný, ale takový ty halamové nějaký, takový ty, musí jim tam být i hrozný horko. A tyhle ty vždycky přes tu zeď tam hubu a řvali tam na nás. Až ten syn našich známých jednoho dne najednou koukáme a on byl u nich. Přesně jako ty s těma bejkama. Teď je tam hladil a volal na toho svého tátu. Tati, oni vůbec nejsou zlí. Představte si, že ty psy štěkali proto, protože toužili po pohlazení. My jsme to pak zjistili a kdykoliv jsme šli okolo, že ho, tak on a my no tak pojď a on a on chudák tak řval jenom proto, že chtěl, aby jsme si ho všimli. Aby jsme zoologický ho byla medvědice velká a oni říkali, tam vůbec ženy nesmí, to musí jenom ošetřovatelé, musí být jenom muži. Aha. A já jsem toužila se tam jednou aspoň podívat, tak teda ten ošetřovatel mi tam jednou vzal. Ale nějak nemohl zrovna najít světlo, rozsvítit, takže já jsem šla před ním a zarazila jsem se takhle o něco chlupatýho. Myslela jsem si, že tam má na věšáku něco asi. Říkám, hele, já tady cítím mříž a něco, tady je nějaký kožich. A teď on rozsvítil. A já jsem drbala medvědici, která úplně v klidu seděla, vůbec jí to nevadilo, prostě nic mě neukousla, mě ruku, nic mě neudělala. Jo. Takže ono je to opravdu o tom pocitu, pokud člověk je jako vyrovnaný, klidný. Ale přesto musí být, musíte vědět, co si můžete dovolit a co ne, tak oni opravdu nemají tendenci, ty zvířata většinou vás jako chtít zranit. Proč by to dělali? Jako, co by z toho měli? To je právě to, že oni nedělají věci zbytečně. Oni nevykládají, jako energie plýtvat na něco, co je zbytečný, je vlastně nesmysl, že to děláme my lidi. Ano. Oni ne. Takže pokud se člověk chová správně, tak vlastně není z čeho mít strach. Máte nějakou otázku? Na Danielku, protože si velice vážíme toho, že jste takhle v odpolední hodině sem dorazili. Ano, tady vidím ruku. Mě by zajímalo, jak jste se
potkala se svým skřítkem, když jste mi mluvila? No, se svým lesním skřítkem jsem se potkala tak, že jsem toužila vždycky po pejskovi, ale dokud jsme bydleli na Praze 1, tak jsem si říkala, to bych mu nemohla udělat. Tak jsem toho pejska, řekla jsem, nebudu ho mít, dokud mu nebudu moct poskytnout to, co potřebuje. No a když jsme se přestěhovali a věděla jsem, že ordinaci budu mít v Chuchli, kde je krásný chuchelský háj a že ho tam sebou můžu vozit, tak jsem přemýšlela potom, jakýho pejska, a tady ten Basenji je vlastně takový prastarý plemeno, vlastně jedno úplně z nejstarších vývojových větví psů, patří do skupiny primitivních plemen, ale ve smyslu původní, ne, že by byl primitiv, ono je to přesně naopak. A tady ten pes je výjimečný v tom, že on zaprvé neštěká, a já mám kočičky ještě mimo jiný, a přála jsem si pejska, který na ně nebude ňafat a nebude rozčilovat. Navíc teda nemá psí pach, téměř nelíná, takže ideální pejsek domů. Jak je veliký? A 11 kilo. Kluci a tak 9 holčičky. A jelikož oni do dnešního dne žijou divoce v Kongu, v Africe, odkud pochází, a vlastně jsou vyobrazený na hrobkách faraonů, ty siluety a tohle to jsou vlastně předci těch basenčíků, tak to mě tak zaujalo, proto říkám, ty divoký zvířata jsou mi nějak souzený. Takže on je vlastně pes, který se chová tak, jako kdybyste si ochočili divokýho psa. Mm-hmm. A je tam velký rozdíl mezi klasickýma plemenama psů, který už jsou domestikovaný a vlastně vytvořený lidmi za nějakým chováním, účelem. Tak tohle je vlastně pejsek, který dokáže kdykoliv přežít sám v přírodě a člověka si vybere sám, rozhoduje si o tom sám, jestli vás bude respektovat nebo ne. Mm-hmm. A tohle mě právě vždycky přitahovalo, jako chočit ty divoký zvířata a komunikovat s nima. Takže to byl ten důvod, proč jsem se rozhodla pro basenčíka. A mimo jiné právě ty domorodci v tom Kongu jim říkají, že to jsou lesní skřítci. No, takže proto říkám, že můj lesní skřítek mě prováděl tím lesem. No. Basenčík, jak vypadá? Nemáš nějakou, no, to jsme tam honili Martina. Protože já vlastně nevím, který to je pořád, basenčík. Nejsou moc často vidět. Nejsou moc často, je jich opravdu relativně málo. Teďkon můj nový basenčíček, protože bohužel v létě mě potkalo, 22. srpna mě potkalo to, co tebe, že jsem se s ním musela rozloučit a taky mu pomoct, odejít v klidu, z lásky, protože já si myslím, že mnoho lidí se mi ptá právě vždycky, jak to můžeš udělat, tu eutanázii. A já vždycky říkám, já ale cítím, že to je akt, který právě dělám z lásky. Protože poskytuju prostě vysvobození ve chvíli, kdy už vlastně trpí, kdy už ten konec stejně nastal. A proč vlastně by to utrpení museli mít dlouhý, když jim dokážeme pomoct. Takže... No, ty jsi to tehdy říkala krásně, Danielka nám tehdy říkala, on by takovýhle pes v přírodě, že jo, vlastně už dávno nebyl naživu ani. Protože on by se nedostal k jídlu, ke žrádlu, anebo by ho někdo odlovil, někdo by si ho už prostě chytil a ukončil. Příroda je na jednu stranu jako tvrdá, ale na druhou stranu strašně láskyplná a milosrdná. A když se člověk nad tím zamyslí, tak oni jakmile jenom mírně zeslábnou, že pokud se vůbec dožijou toho vyššího věku, tak prostě jednoho dne neuloví, jednoho dne se neprosadí k tomu, aby se dostali k tomu jídlu, tak pomalinku zeslábnou a první zimu prostě buď usnou, nepřežijou, anebo je něco uloví a milosrdně ukončí ten jejich život. Takže tohle jako tím, že my lidi tohle měníme a přežívají ten biologický věk a pak kvůli nám vlastně dochází ke spoustu trápení, právě. Tak já to proto to takhle cítím, že vlastně tohle to se snažím odebrat, pokud můžu. Takže já to považuji za akt lásky a ne za něco, co je vlastně strašný nebo strašidelný. Přirozená smrt. Přirozená smrt je krásná, pokud to jde, když pokud žijeme tak. Pokud je přirozená. Pokud když žijeme tak, že to jde prožít, jo, ale jak říkám, ve chvíli, kdy my vlastně se o ně staráme a pečujeme o ně tak, že přežijou ten svůj biologický věk a to tělo jim začne vypovídat službu a mají spoustu trápení, tak a dokonce zase někdy je od nás mentálně lidi nechtějí pustit, že jo, toho pejska nebo kočičku, to mi nemůžeš udělat, nemůžeš, neodcházej. No i člověka takhle držej, že jo. Neodcházej, prosím. A opravdu je cítit, že někdy tyhle ty kamarádi zvířecí, který máme doma, že oni opravdu se snaží vyhovět tomu pánovi nebo té paničce a opravdu tam držej pořád, že neumíme pustit. Ano, že? Často mě lidi říkají, ne, to ještě není ten čas, protože on nepláče třeba, jo? Nebo on ještě žere. A já říkám, ale to jsou přirozené instinkty. Protože v přírodě, když tu slabost dá najevo, že je zraněný, jo, a tak dál, tak se stane samozřejmě, okamžitě prostě bude loven.
Takže oni tohle mají zakořeněný stále v sobě, aby to nedávali najevo tu slabost. Takže to jenom tiše trpí. Takže rozhodně to není tak, že by ti pejsci začali plakat. Až pak někdy, když to dojde do toho úplného konce, kdy opravdu už vlastně nastal ten odchod, tak to bylo přesně to, co ty si říkal, kdy on si prostě přivolal tu pomoc, protože cítil, že to už přichází. Tak v tuto chvíli do toho vstoupit nepovažuji za něco, co by bylo proti přírodě. Přesně tak, protože znova to opakuju. My ve chvíli, kdy jsme se rozhodli, jsme jako řekli, tak jo, tak asi zavoláme, nedá se nic dělat. Tak on se uklidnil. On od té chvíle nezaplakal, ty jsi tam byla. On už nenaříkal nic, on už tak jenom čekal, jak to, aby to už proběhlo. Bylo to vlastně velmi hezký a bylo to velmi vznešený, krásný. Proto jsem byl rád, že zrovna to tak osud zařídil, že jsme se takhle mohli setkat s Danielou a zažít to tak jako v takovým pěkným, jemným duchu, v jakým ona teďka tady vypráví. Měl tam někdo ještě otázku, já tam hůř vidím. Ano, ano, tamhle vidím. Já bych se ráda zeptala, jestli je potřeba očkovat psy a kočky. Aha, otázka je, jestli je potřeba očkovat psy a kočky, nebo taky čipovat. Můžeme to vzít jako dvě otázky. Můžeme to klidně vzít. Očkování, čipování. To je otázka právě, kdybychom se na to dívali z toho úhlu pohledu té přírody, tak to potřeba vlastně není. Jo, protože tam přirozeně prostě, když někdo onemocní, tak zemře a neřeší to, proč. Ale ve chvíli, kdy žijou mezi námi a my si přejeme jako lidi, aby byli zdraví a měli jsme ještě déle a neumřeli nám třeba na nějakou psinku nebo parvovirózu nebo nemoci, které se vyskytují, tak pak to očkování potřeba je. Protože jinak se může stát, že prostě onemocní a přijdeme o ně. Jo. Takže je to otázka úhlu toho pohledu a potom taky toho, jestli ta nemoc je nebezpečná i pro nás. Protože především z tohoto úhlu pohledu to řeší člověk. Vzteklina, byť tady není, musíte očkovat vzteklinu pořád. Jo, protože je prostě smrtelná. Jo. Takže vždycky to má dva pohledy. Jako, jo. A asi, jestli je to potřeba, asi jak kdo to cítí, nebo jak pro koho je to dobře, nebo není. Jo. A to čipování? No s čipováním myšlenka byla, myslím, dobrá v tom smyslu, že často se staly situace, že se třeba pejsek zaběhl, někoho poranil a v době, kdy tady třeba ještě vzteklina byla, tak opravdu bylo důležité prokázat, že je naočkovaný a že ten člověk nemusí nastoupit na bulovku a dostávat i někce do břicha bolestí. A tam potom se stávalo to, že my jsme neměli jak prokázat, že tenhle pejsek je opravdu tenhle a tenhle průkaz očkovací je fakt jeho. Mm-hmm. Takže vlastně ta myšlenka je ta identifikace, kdy pak nemůžeme říct, že já jsem se splet, on vypadá stejně, ale tohle je pes souseda. Že? Nebo když někdo někomu pejska třeba ukradl, udělali si to třeba sousedé navzájem a ten někdo nemohl prokázat, že ten pes byl ale opravdu jeho nebo ta kočička, tak ve chvíli, kdy je identifikovatelný tím čipem, tak to jde doložit. A druhá věc je, že si to lidi potom pletou s GPS, ale klasický čip není GPS, to je opravdu pouze identifikační kód, nic víc to nedělá. Ale jde potom dneska pejskům dát třeba i GPSku, abyste mohli, když se vám ztratí, nebo sledovat, kde je. Takže to je zase to je jiná věc, ale kvůli dokladu... To taky dostávají pod kůži nebo nějak? To můžou obojek. Většinou obojek. Je to obojku, nebo se to dává, pod kůži se to zatím nedává. Ale, takže jako kdybychom se na to dívali z toho úhlu pohledu, jestli je to dobrý, že ho můžu prokázat, že je můj, že ho najdu, když se ztratí, tak je to fajn. Jo. To ostatní to už je na posouzení. Že? Někdo? Ano? Ještě můžu se na odčarování. Otázka zní, já prostě to opakuji, jenom kdyby to nebylo slyšet. Na odčervení, odčervování. Na škole nás učili, že odčervovat se musí pořád a je to potřeba neustále opakovat. No, ve chvíli, kdy ti psi žijou vlastně v prostředí s námi a nemají se v podstatě kde nakazit, tak si myslím, že to není nezbytně nutné to dělat tak často. Takže já třeba opravdu doporučuji maximálně jednou, dvakrát do roka u zdravého psa. Pokud začne mít nějaký potíže, to není jenom o tom, že musíme vidět červa. Je taky, no ale pozor, ježdění zadečkem po zemi, byť lidi si vždycky myslí, že to je právě, že mají ty červy, protože asi od dětí, který mají roupy a nakazejí se někde ve školce, taky svědí zadeček, tak asi proto si to lidi myslí, se domnívám. Tak ale 99% případů, proč pejsek jezdí po zemi, je úplně jednoduchý důvod, on se chce utřít.
Oh. Jo? Protože nikomu z nás není příjemný zůstat zašpiněn a může to kousat a být to nepříjemný pocit. Takže oni se opravdu snaží utřít. To je v tom, to je celý, proč to dělají většinou. Jenomže někdy se pak může stát, že tím otíráním se třeba v nevhodném místě, kde jsou nějaké ostrý kamínky, trny, škrábne se třeba z toho konečníku, tak se tam může samozřejmě zanést pak infekce a už se to rozvine v nějaký záně. Málo kdy, a taky občas se stane, že se mu přeplní anální žlázky a ten pocit svědění, to asi se zase dá přirovnat třeba u lidí, kteří trpí na hemeroidy, tak asi takovým způsobem je to potom pálí a bolí, tak tam je potřeba ty žlázky vyčistit a pak se mu uleví. Ale to jsou opravdu velmi promile případů toho důvodu, proč jezdí po zemi. Naprostý většině stačí umýt zadeček běžně vodou a uvidíte, jak se pejskovi uleví a přestane to dělat. Má někdo? Ano? Tam se hlásí někdo nahoře malinký? Že jak prostě ten medvěd může jak ten medvěd může necítit tu ruku? Jak to, že ta medvědice necítila tu tvoji ruku? To bylo právě to, že ona ji cítila a přesto mi tu ruku ponechala. Protože cítila, že já ji nejdu asi štípnout nebo něco udělat. Já jsem tam jenom tak šátrala, říkala jsem tomu ošetřovateli, kde máš tady to světlo, kam mám jít. Tak jak tam byla tma právě a nevěděla jsem, tak jsem šátrala, až jsem se došátrala té medvědice. Medvědice zřejmě má Danielka, jak asi vnímáte, takovou svoji vibraci příjemnou pro zvířata. Takže jí dovolujou věci, které běžně asi by málo kdo z nás tak úplně zažívá, protože... Taky, ale občas se stane nějaká nepříjemná situace. Například? Například, když zoologický slon dostal zácpu, já jsem tam byla jsem tam nováčkem na praxi a kolegové samozřejmě si mě vychutnali, takže řekli, půjdeš ten klistýr udělat ty. Přistavili mi vysoký žebřík. Se slonem jsem se neměla šanci jakkoliv komunikovat, protože ho ke mně natočili zadkem. Jo. Rovnou. A já říkám, no a co budu dělat? A oni říkali, budeš držet tu hasičskou hadici, až ti řeknem teď. Takže si s tebou udělali jako... No. Takže? Takže to skončilo, jak to skončit muselo, slonovi se ulevilo. A ty jsi byla nádherně pohnojená. Já jsem byla pohnojená, budu až dolů. Sloní trus, to je přece požehnání. To se dneska prodává v zoologických prostorech. Takový křest vlastně. Ano, křest trusem. Horší to bylo, když rodila žirafa a mě bylo řečeno, ať ty porodní cesty vyšetřím a zkontroluju, jestli tam teda je hlavička, nožičky nebo co tam je. Ona neležela, ona stála. A oni žirafy rodí ve stoje. No tak to je složitý. Takže to byl taky problém potom chytat. No. Ale zase jak ta příroda to má krásně, protože ta žirafa je opravdu vysoká, to jsou minimálně 3, možná 4 metry, kdy teda to mládě, když přichází na svět, tak opravdu spadne na zem. Ale jak ta příroda to má opět vymyšlený, že ono vlastně zůstane viset ještě na těch porodních, na té pupeční šňůře a v tom porodním vaku, takže ono tak jako sklouzává, že ten pád je tím zbržděn, no, aby si neublížilo. Jo? Tak to člověk vždycky jenom si uvědomí, jak my máme jenom koukat a dívat se, jak se to všechno má dělat a ne si myslet, že já vymyslím, jak to budeme dělat. Jo? Takže to byl taky hezký zážitek třeba. Horší bylo, když se neprobouzal lev z narkózy, protože lvi, samci, nemůžou v zoologických zůstat tak, jak jsou, protože by neustále přiváděli na svět lvíčata, kterých je hodně a docházelo by k příbuzenský plemenitbě. A tenkrát byl tady nějaký, teď už nevím, jestli to byl Němec nebo někdo, kdo vyvinuli novou metodu, protože problém byl v tom, že když se vykastruje lev, tak on ztratí hřívu, ten samec, a vypadá jak lvice. Aha. Což samozřejmě zoologicky chtějí mít lva s hřívou. No to... Takže vymysleli, že teda se bude dělat pouze podvazování těch semenovodů, aby ty hormony teda v tom těle mohly zůstat, pouze nemohl přivést na svět teda ty mláďátka. No a když jsme tuto operaci teda šli udělat, tak ten lev už byl starší a měl nějakou komplikaci a nebudil se. A já jsem ten den měla službu noční s těma kolegama, kteří se starali o tu zoologickou. Takže když nám ošetřovatelka volala prostě v noci, že lev stále nevstává, tak bylo potřeba teda ho jít zkontrolovat. A oni do něj šťouchali. Tyčí. A on prostě ležel úplně
A ty jsme říkali, tak co budeme dělat, protože pokud opravdu je problém, tak my musíme zakročit a někdo do té klece musí vstoupit a aplikovat mu nějaký lék. A teď teda, kdo tam měl vstoupit, že jo? No ty máš tu řívu. Ty jsi taková malá. Jo, my ti budeme ty dveře držet, když taky rychle přijde. Tebe si nevšimne. Ty jsi maličká, tebe se bát nebude. Takže nejdřív kolegové zkoušeli o nic. Tak pak jsem teda opatrně vstoupila ke Lvovi. A takhle ze zádu jsem ho pořádně plácla přes ten zádu. Lev vyletěl. Ale naštěstí byl ještě zpomalený, takže já jsem opravdu stihla vyskočit a oni zabouchli ten šubr a on... Tak, jak jsem stála těsně u té klece, tak zblízka na mě zařval, že ty sliny... Ale to vám řeknu, to je teda zážitek neuvěřitelný, to vám fakt rezonuje, rozvibruje vám to tady všechno. Takže všichni byli spokojení, já jsem se šla opět přivlet. Takže tebe nasazovali zoologické na ty... Například šimpanzice, která už ty doktory věděla přesně, kdo je veterinář, jakože ty teda ne... A bylo potřeba jí poslechnout srdíčko a vzít jí krev a tak. A oni říkali, hele, tebe ještě neznám. Jo, běž. Milovala se majoránka, byla děsně milá. No a majoránka mě odpustila i to, že jsem jí něco udělala občas. A měla mě ráda natolik, že mě ale z té klece pak nechtěla pouštět. Takže, a nastal problém, protože ona všechno chtěla, co jsem měla. Takže ona mi svlíkla, rozvázala mi boty, sundala, zkoušela si dát. Pak svetr. No a stále chtěla víc a víc. Jako, byla... A já jsem furt říkala, já už potřebuji odejít. Já už nemám, co bych jí mohla poskytnout. Podprsenka ji nezajímala? No ale není to, zajímalo ji úplně všechno. Jako není to legrace odejít teda z klece už většího šimpanze, pokud ho nechce. Musím. Má obrovskou sílu, že jo? Má to obrovskou sílu a vítala mi stylem, že když jsem přišla, oni zase otevřeli dveře a zabouchli je, tak ona se zhoupla na tom léně a skočila na mě. Já jsem to ani neměla možnost jí udržet, takže jsem spadla vždycky o ty mříže. Ale bylo to krásné setkání. Ale zase jde o ten čas. Kdyby člověk nespěchal nikam, tak si to může užít s ní, jak dlouho ona má potřebu a pak v klidu odejít. Ano, jde o ten čas. To je ten klíčový bod, že my vlastně žijeme takové ty životy, že nemůžeme zůstávat úplně v té přítomnosti, protože máme něco domluveného, že jo, nějakou akci, něco je. A možná tím vzniká pořád taková ta jemná třenice a ta disharmonie, že kdyby člověk tomu dal ten čas, tak ona by se třeba nasytila tím setkáním, že jo, a příště by nemuselo být tak jako příště intenzivní. Příště by už otevřela dveře, prosím tě, už běž. Takže se zvířaty je moc krásný zážitků. Každému doporučuji. Já mám rád to na YouTube tu gorilu Koko, jestli znáš Koko. Mm-hmm. Koko teda už je po smrti asi, pokud ji znáte, tak víte. A Koko byla ta zvláštní gorila tím, že ona uměla několik set nebo tisíc znaků ze znakového jazyka a ona normálně komunikovala s lidma, odpovídala na otázky, sledovala filmy, měla ráda některý herce, že jo. A když tam za ní třeba přišel ten Robin Williams, který trpěl depresema a ona zase mu pomáhala v těch depresích a ona ho měla ráda jako komika, že hraje ty veselý role, tak ona se ráda koukala na ty veselý filmy. Když mu tam říkala, že některý ten film jako je smutný, taky, že plakala, tak ona mu sebrala brýle, že jo? A vždycky mu vzala brýle a nasazovala si je a tam chodila ta Koko s těma brýlema, až to jí nesmírně zajímalo si je teda taky nasadit. A ta Koko dělala výbornou věc. Ona, tam za ní chodili vědci, že jo. Ona bydlela s tou paní v bytě, že jo, jako v domě. A ona přijímala audience a tam třeba přišel v takovém obleku pán, nějaký vědec, kravata, všechno. A ona vždycky ho tak jako vzala a posadila si ho na klín. Takže vědec najednou spadla celá důležitost toho vědce a na klíně gorily, tak v pohodě, tak jako seděl. Ona byla nesmírně hodná, ta Koko. A doporučuji, pokud ji neznáte, najděte si Koko. Jak to slyšíte, K, normálně psáno, Koko. Tak tato gorila byla dost neuvěřitelná. V tom, co si jako představujeme, že je inteligence zvířat takzvaně a že to nemůžou chápat, tak to teda tak oko hodně narušila představu o tom, kdo je chytřejší a kdo je citlivější, protože jak ty šimpanzi, že jo, ta gorily, ale vlastně patrně všechna zvířata pociťují nějaké... Určitě mají city, emoce. Přesně. Jak by jinak ty lišáci se s tebou zkamarádili, že jo? Jaký by k tomu měli důvod? No,
Jak by, co to je, že vezmou lišáci lidskou teda samici do jeskyně, že ji pozvou, když prší. No, ano. Jo. Máš teda dobrý, člověče, ti řeknu. Jednou mě teda dostali do úzkých, protože považovali za nutný mě vycvičit v lovu a přinesli mě, abych se učila mrtvé káři. Dovedli mi k pařezu, kde zahrabali tuto kořist. A když jsem za nima přišla na úplně jiném místě v tom lese, my jsme to teda dělali tak, že oni chodili za mnou, ne já za nima. To znamená, oni si mě vždycky našli. Jo, já jsem prostě jenom počkala, až přijdou, a když jsem jí chtěla sdělit, že tam jsem, protože jsem nechtěla rušit lese, tak jsem jenom zacvakala takovým klikrem, což je výcviková pomůcka právě, která se používá i u divokých zvířat. A oni, když měli nálohu, tak přišli, nebo nepřišli, nebo já jsem si sama šmejdila po lese a oni mě pak prostě někde dohnali. A jednou mě právě takhle dohnali a furt mě někam vedli a furt mě něco ukazovali. Já jsem říkala, ježiš, co chtějí, tak jsem za nima šla takovou dálku. A když jsem se dostala skrz chroští, tak tam byl nádherný pařez. A oni slavnostně vyhrabali a vytáhli prostě káně. To tam najdete, taky je to vidět. No ale teď oni mě ho pořád jako předávali. Nabízeli. Zakousnutí. Jo? A já jsem nechtěla. Takže já jsem vždycky poděkovala, zase jsem jim ho vrátila, on ho zase vzal, chvilku ho poponesl, zase mi ho dal. No. Fakt se tak na mě jako podíval, jako kdyby říkal, ty seš nemožná. Tak šel a slezl do takového místa, kde byly netykavky a to mě mimo jiné naučili, že když si chodili zahrabávat něco, co bylo větší, tak na těch skalách, jak je to kamenitý, tak se tam špatně zahrabává. Ale když to bylo větší, tak oni vždycky našli netykavky a netykavka vždycky je v místě, kde je taková jako vlhká načechraná půda. Tam teda to káně zahrabali, řekli, nechtěla si. Jo, je tady zahrabaný, utěsnili to takhle a řekli, vzpomeň si na to, až v zimě budeš jít hlad. Protože dokud byli malinký a rostli, tak se žrali úplně všechno. A já jsem se stala samozřejmě takovou matkou liškou, takže když jsem u silnice právě viděla taky ten obrázek, to byl bažant, sraženýho bažanta, sraženýho zajíce, tak jsem vždycky zastavila, donesla jsem jim to. Jsem si říkala, aspoň to nepřijde prostě na zmar v té přírodě, takže oni měli radost a ti mě to taky chtěli potom jako vynahradit. Jasně. Ale bylo zajímavé sledovat, jak když byli malí a rostli, tak vědí, že musí hodně jíst. Tak opravdu neexistovalo, že by něco schovávali a nechali si na potom. Ale čím byli větší a čím se blížil konec léta, tak se začali chystat na tu zimu a všechno právě zahrabávali. A bylo krásné sledovat, jak si to taky navzájem kouká, jestli se ten druhej nekouká, protože to už spolu soupeřili ty kluci. Jo, takže bylo vidět, že si to chtěl, vybral si to místo, teď zjistil, že se na dívá, sebral to, zase šel jinam. A já jsem byla poctěna, protože mě nechávali koukat právě, kde si to zahrabával. No, oni pochopili, že ty nemáš zájem. Na mě tak podíval. Však si vzpomeneš na nás, až budeš mít hlad, tak přijdeš. Jo. Takže jak jsou chytrý, jak ta příroda je. Já znám příhodu od Marko z Chorvatska. A Marko vyprávěl, že on žil na majáku, rodiče, tatínek byl strážce majáku a ta rodinka byla na majáku, kde teda krmili racka. Vždycky mu dávali nějaký zbytek, když tam měli nějakou rybu, nějaký zbytky vnitřnosti, tak to dávali tomu rackovi. A když pak nastalo období, že třeba byly nějaký vichřice a oni nemohli se dostat za potravou, museli tam čekat nějaký nepřízni, tak zjistili, že racek jim nosí malý ryby na parapet na okno. On jim přinášel potravu, viděl, že oni nemají, tak on zase to nosil jim. To je krásný. Asi jsou možná lecjaká spojení a přátelství mnohem jiných dimenzí, než si běžně dovedeme představit. Má někdo? Ano, ano, tady teďka. Tak paní má přednost? Děkuji. Já mám tady pětiletého synka a on miluje hady. A strašně by si přál nějakého hada. A co si o to myslíte vy, když to uslyší od vás? Tak... Otázka je na pětiletého synka, který je tady přítomen v sále a velice nějak si oblibuje hady a přál by si hada, jako asi doma mít nějak, že jo? A otázka je tady na paní doktorku, kterého hada byste mohla doporučit. Určitě mohu doporučit. V době, kdy jsem byla malá a můj tatínek mimo jiné jako zálibu měl teraristiku, tak jsme doma měli, řekněme, takových několik set různých zvířat, včetně hadů, pavouků, ještěrů, leguánů.
A takže mohu doporučit, nejlepší je hrozný škrálovský. Hrozný škrálovský. To je had, který určitě bych nedoporučovala jedovatého hada. No, a hrozný škrálovský je opravdu přítulný had, který my se vždycky... Když jsme měli dělat úkoly do školy, to měli nejradši, že jsme se sklidnili a on se omotal takhle kolem krku a řál se. A to měli úplně nejradši. Takže hrozníš je velmi přátelský had, který nekouše, protože opravdu mezi těmi hady víme, který ty hadi jsou kousaví a který nejsou. Tak kdybyste chtěli hada, tak doporučuji hrozníše. Co hrozníš, líbil by se ti hrozníš? Jo? A nedorůstá zas takové vejšky, aby když pak dostane hlad a bude větší, tak nastala krizová situace. Ne. Není tak obrovský? Není. Tak on, řekněme, takový 2 až 3 metry maximálně, kolem 2 metrů. Takže paní doktorka Králová doporučuje královského hrozníše. To byste si mohli... Ale to neznamená, že neumí kousnout. Umí kousnout. Moje babička, když my jsme jeli na dovolenou a dostala za úkol s kamarádem, taky teraristou, že ho tam pustí a pomůže mi vždycky, aby nakrmil, vyčistil ty vodičky a tak. Tak jemu se ten had zakousl, asi se mu nelíbil, nevím, co mu řekl špatného, zakousl se mu do rukou a on ty ruce měl takhle u sebe a ten had ho omotal a opravdu ho držel. A babička hůlčičkou, jo, on říkal, ne, běžte napustit vanu, on byl zkušený, taky měl zahody, běžte napustit vanu, a takže kdyby náhodou se někdy stalo nějaké nedorozumění a had se do vás zakousne, nemá smysl ho chtít odmotávat, on má takovou sílu, byť třeba měří už metra a půl, že to opravdu neodmotáte a čím víc se snažíte, tím víc přitahuje. Mm-hmm. Takže je dobré napustit vanu a pouze hada ponořit, až se bude chtít nadechnout, on pustí. Aha, hlavu pod vodu. V klidu pustí a nemusíte nic dělat. No tak to je dobrý. To je jenom taková... Máte vanu? Nebo sprchák? Máte vanu? No tak je všechno pořád. Vy jste připravený. Máte vanu. No? Tady byla ještě, vy jste se hlásil? Já jenom toho setkání s tím šimpanzem, tak jestli to setkání bylo pro vás jakoby něčím jiným oproti třeba jiným zvířatům? Tak určitě bylo jiným. Jestli setkání s tím šimpanzem, no, s tou šimpanzicí myslíte? Jestli bylo něčím jiným než setkání s jinými zvířaty, zní otázka. Tak jelikož jsem neměla možnost jít do divoké přírody, kde by šimpanzi volně žili, tak to byl můj jediná možnost, jak se s tím šimpanzem setkat, takže pro mě to bylo tím pádem opravdu zvláštní setkání a krásný setkání, který jsem si pak mnoho let ještě vychutnávala a těšila jsem se na ní, dokud to prostě šlo. Takže určitě je to jiný. Je opravdu trošku rozdíl pracovat třeba v té zoologické, protože tam už ty zvířata jsou mírně pokřivený námi lidmi a proto se tam taky stává nejvíc zranění a nedorozumění. Ale v té divoké přírodě je to opravdu to nejkrásnější. Tam si myslím, že to nemá, tam je to pro mě bezkonkurenční, tyhle setkání. Právě v té svobodě, že to je opravdu skutečné, že oni chtějí a cítí, že já taky chci. A v tom to považuji jako za svatý. Jo, jakmile už jsou někde v kleci nebo zavřený, tak musí, že jo. Ale v tomto považuji za krásný, když k těmhle setkáním dochází vlastně v té přírodě a vlastně vůbec člověk nemusí cestovat do nějakých exotických krajin. Je krásný se setkávat se zvířaty, které běžně žijou prostě tady u nás. Vyprávěla mi ošetřovatelka zoologický, že orangutan je vtipálek. Ona říkala, že to je největší vtipálek, je ten orangutan. Co měla tam ty šimpanze a tohle takhle, ale říkala ten, že jako je takový, on se tak tváří, jako by nic a dělá nějaký forky takový. Takový filuta. Filuta. A měla jsi setkání s orangutanem? S orangutanem jsem neměla, jenom zprostředkovaný přes tatínka, který v době, kdy právě byl zoologický, tak největší orangutání samec utekl. Ošetřovatel nějak špatně zavřel ten šubr. Aha. A ráno přišli do práce a kamo byl venku. No, teď byl obrovský poplach, protože opravdu ti samci můžou být nebezpeční velmi, mají obrovskou sílu. Ale ty orangutáni pro nás mají výhodu v tom, že jsou trošku pomalejší. Nebo nejsou tak rychlí jako jiný opic. Takže byla šance ho nějakým způsobem jako zmanipulovat a dohnat někam. A teď oni si mysleli, když ho nahnali do nějaké místnosti, odkud věděli, že už nemůže utíct ven a že nemusí vyhlásit poplach zoologický, vyklidit všechny lidi ven, tak si mysleli, že mají jako vyhráno. A kamo se takhle opřel v tom železném futru, který bylo zabetonovaný v těch dveřích. Takhle to futro vytáhl, hodil ho a odešel prostě někam jinam. Takže oni si mysleli, jako jak jenom zavřou dveře a mají ho tam. Zavolili veterináře, který ho foukne a uspí. On jim ukázal, že jako nějaký dveře nebo futro ho vůbec jako
ta síla je prostě, ta síla je opravdu neuvěřitelná. Jak teda prostě potom to dopadlo, když takhle si vyndal dveře? Utekl ven na střechy a foukačkou se pak musel prostě uspat. Ta síla je neuvěřitelná. Vyndal futra. To si hned vyzkouším dneska někde. Ale tak jako takhle jenom dvouma prstíkama to vzal a vytahl to. Já vím, ona ta síla je obří, asi víte o tom případu, který byl tak popisovaný, jak nabídli šimpanzovi tu šimpanzici, jako jestli by se spářili, a on ji takhle roztrh. On ji roztrh, protože se mu nelíbila. Jo? To znamená, ta síla je tam, ale vlastně u těch malých opic, že jo? Oni mají mnohem větší sílu, než bychom odhadovali. Já si vždycky vzpomenu, jak na Bali jsme byli a kamarád si myslel, že bude krmit ty malinký opice těma banánama. A on měl nějakou takovou jako vizi takového toho evropského chovatele, jak tam bude tak jako rozdávat ty banány, a ve chvíli, kdy takhle opice po něm vylezly nahoru, tak pochopil, že jenom odhodil ty banány. Oni si pro ně normálně došli. Ta představa, že jim to přidělujete, vzala rychle. Já bych taky prosil. Ne. Jsou rychlí, no. Obrovskou sílu. Ano? Tady, napředu? Mě hrozně zajímalo, jestli pracujete teda pomocí pozitivního poslávání. A s těma divokýma zvířatama, kort, by mě to zajímalo, jestli s těma liškama jste. Já to mám tak, že jako... Metodou pozitivního posilování. Ano. Jo, jako hovoří se o metodě, co to znamená tak, metoda pozitivního posilování? Já právě metodu pozitivního posilování nepoužívám, protože se jako vůbec to neznám. Já to prostě dělám tak, jak to já cítím. A to se mi vždycky prostě vracelo zpátky hrozně hezky a vím, že to funguje. A nepotřebovala jsem vlastně tím pádem zkoumat jakoukoliv jinou cestu, nebo protože prostě ta bezprostřednost, ta opravdu ta bezprostřednost, samozřejmě ale s respektem a vědomostma, kam až můžu právě zajít, protože občas se můžou stát taky nějaký nehody a úrazy, byť většinou plynou z nedorozumění právě mezi tím člověkem a tím zvířetem, ale kam u mě teda aspoň já to tak dělám, že o tom vlastně nepřemýšlím, já to tak cítím. A to je jediný, jak to jako vnímám. Taková novinářská otázka, jestli teda, když takhle to vyprávíš, jestli ses někdy v ordinaci bála, jestli ti přivedli takový zvíře, nebo v ordinaci v terénu klidně, že jo, že jsi měla obavu. Určitě taky někdy je to nepříjemná ta situace, protože když třeba přivedou třeba Malinoa, to je takový ten služební pes. Malinoa, to jsou takový ty služební německý ovčáci, který se používají na ostrahu vězňů a hranic. Ty nejostřejší, který opravdu teda jsou vycvičený teda opravdu jako být velmi ostrý. Tak když takového psa, který je špatně vychovaný a přichází za mnou do ordinace s tím, že musím vypisovat protokol, koho zase pokousal. Aha. A to zvíře nějakým způsobem máte vyšetřit a ten jeho pán ho třeba nezvládá. Tak to jsou samozřejmě situace, kdy se člověk bojí, protože tam nemáte čas a prostor s tím pejskem nějak komunikovat. On je ve stresu, majitel je ve stresu a vy musíte tu situaci nějak vyřešit, ale určitě bych lhala, kdybych řekla, že se nikdy nebojím. Jsou situace prostě, kdy se člověk bojí. Ale nikdy to nedopadlo špatně nějak? Mám tady jednu takovou velkou jízvu. Malinoa? To se mi stalo. To byl německý ovčák. Nebyl to Malinoa, klasický německý ovčák. A bylo to těsně po škole, kdy jsem začala dělat výjezdovou službu, nejprve pohotovostní. A zavolali mě právě k eutanázii německého ovčáka, který byl velmi zlý. Tvrdili ti majitelé a tvrdili, že je prostě zlý tak, že ani oni nejsou schopni jako se k němu přiblížit. Dobrý. A já jsem říkala, no a jak si představujete, že já, jako jak to mám provést, teda, jako když, jo, a byl chudák na řetězu, prostě byl uvázaný na řetězu na zahradě, už měl ochrnutý zadní nohy. A já jsem říkala, tak musíte mu dát aspoň prostě teda náhubek, abych jsme mohli nějakým způsobem. A teď bylo vidět, jak ty lidi se teda hodně bojí, tak jsem si říkala, no tak to bude problém. No nicméně nějakým způsobem opatrně, velmi nejistě mu teda ten náhubek dali, ale zapomněli na jednu věc, že ho vůbec neutahli. A pak mě poslali s tím, že můžete jít, my u toho nechceme bejt. Jo, to je dobrý. Jo, můžete jít. Tak já jsem šla, on si takhle ten náhubek sundal a zakousl se mi tenkrát právě do ruky. Takže já jsem zůstala v klidu a říkala jsem mu prostě klidným hlasem. Víc jsem nemohla dělat v tu chvíli. Říkám, chlapče, já ti nejdu ublížit, chápu to, že jsi rozrušený, ale musíme to nějak spolu vyřešit. Tak on se na mě tak chvilku díval, pak mě pomalinku pustil. Nechal mě. Takže mě, taky by si v tu chvíli jsem, zachovat prostě klid, je asi ano, to ano, to je to nejdůležitější. Opravdu jako zachovat klid a nepanikařit a
hlavně zvířata nemají jako rádi, když jsou lidi hluční, rozhazují rukama, křičejí, dávají najevo, jak se nebojí. Jo. A tak. Takže pak jsme to vyřešili tak, že jsem zavolala kolegy, protože jsem u sebe neměla foukačku a říkala jsem, že je potřeba tady pejska fouknout mu narkózu, aby mohl v klidu usnout a nestresovat ho. Ano, no, protože to, že bychom ho museli nějakým způsobem opravdu znásilnit, to jsem nechtěla. Nechtěla jsem být svědkem toho, že mu někdo prostě přiškrcuje a takovýhle věci. Takže se to dá vyřešit v takovémhle případě elegantně, že se to zvíře dá teda uspat bezkontaktně a když teprve usne, tak můžeme provést třeba takovouhle službu. Takže taky se mi stalo a mnohokrát člověk má strach a není to příjemný, ale je to právě tím, že jsem občas manipulovaná před situací, kdy to nemůžu řešit sama. Jo? A musím to vlastně, už je to tam nějak špatně a teď v tom musím nějak fungovat. No. Takže určitě mám taky někdy strach. Kamarád měl takovou příhodu, která dost jako potvrzuje to, co povídáš. On viděl lišku, jakoby zapletenou nějak nohama do plotu. Ona tam nemohla ven a on jí fakt z toho vyplet. No a prostě byla v klidu, no. Vypletli jí z plotu a ona se nechala vydržela, věděla, že jí pomáhá, nic jako nevrčela. Jo, to jako opravdu to je právě to, co říkám, že jako já jsem přesvědčená fakt o tom, že oni velmi dobře vnímají a cítí věci, kterými ještě třeba neumíme pochopit, anebo je neumíme cítit tak dobře. Takže pokud člověk to opravdu vnitřně je přesvědčen o tom, že něco dělá dobře, tak vám většinou fakt nehrozí žádné nebezpečí a není potřeba spát. Ale je potřeba si to nějak jako zopakovat nebo zdůraznit, že se jedná o opravdový klid vnitřní. Jo? Ne o předstíraný klid. Ano, to je ono. Jo, že člověk si řekne, tak já budu jako v klidu a ono to bude dobrý. Ale když tam uvnitř je ta pochybnost, tak to zvíře jí cítí. A pak je jako krásný právě v té přírodě ta svoboda, jo? Ta prostě všeobjímající svoboda, to znamená, já je nikam netlačím do kouta, já jim prostě nechám to rozhodnutí, jestli chtějí, aby jsme se k sobě přiblížili nebo ne, a když mám pocit, že cítím, že jim to nebude vadit a já potom toužím třeba po tom blízkém setkání, tak prostě se k ním přiblížím a když naopak cítím, že už to nechtějí, tak to respektuju. A dám jim čas třeba si na mě zvyknout, takže se třeba poposednou o kousek zpátky a po nějaký době prostě to potom jde krásně. Ale to je právě úžasné, že v té přírodě prostě, když mají kam utéct, tak se necítějí prostě v takovém tom ohrožení a napětí a proto vám většinou neublíží, protože prostě, když cítí, že nechtějí, tak já to respektuju a nechám je jít. Jo, takže v tom je to hezký, ale v tom je to právě potom pokřivený třeba v té ordinaci, protože tam není výběr, jo, tam není ta možnost. Není ani ten čas třeba jo, jim dát a tak, no, takže... A je tam ta přítomnost těch ostatních zvířat, že všeho. Tam musí to být pro to zvířátko asi docela stresující zážitek. Občas je dobrý, když člověk třeba vidí, že cítím z těch lidí, že jsou neuvěřitelně ve stresu z toho. A díky tomu vlastně stresují to svoje vlastní zvíře, ať už je to kočička nebo pes nebo jiný, protože oni to cítí. Tak když tohle vidím a vím, že nemá smysl to vysvětlovat, tak třeba kolikrát jenom poprosím, aby mě tam s ním nechali samotný, ať si jdou sednout třeba do čekárny a že se třeba pokusím to udělat sama tak. A jakmile ty lidi odejdou, tak to právě byste nevěřili, jak se to změní. A najednou prostě to zvíře se uklidní a nechá si na sebe šahnout. Pak přijde majitel a už zase na mě vrčí prostě. Jo? A je to vlastně stejný jako malinký děti, který taky mají třeba nějaký pocity z maminky, že jo? A chovají se jinak, když maminka není, anebo když přijde. Jo? Takže tohle to je podobné. Cinklo nám 15:30, takže máme ještě 25. Vy se házíte? Jo, prosím. Já mám otázku, nakolik takhle ty vaše intenzivní vztahy se zvířaty zpětně ovlivňují vaše vztahy s lidmi? Nakolik kladně, nakolik záporně? Otázka je, jak ty vztahy se zvířaty, tady u Daniely, ovlivňují pak vztahy s lidmi, jak kladně, tak záporně? Určitě ovlivňují velmi. A tohle je těžká otázka, protože já opravdu můžu říct, že jsem šťastná, když jsem s těma divokýma zvířatama v té přírodě a musím říct, že asi vnitřně jsem naplněnější než kolikrát s lidmi. Ale na druhou stranu uvědomuji si, a možná to mi to dává v pozitivním slova smyslu, že jsou lidé, kteří jsou neuvěřitelně krásní a stojí za to být s nima rád a blíž,
ale bohužel někdy, a to je většinou v tom životě, musíte trávit čas i s lidmi, s kterými třeba vám není příjemně, ale v tom našem lidském světě to tak právě je. A proto mě to dávalo prostě úplně ty až schizofrenní pocity, kdy já jsem prostě ráno utíkala do té svobody a pak jsem se musela vrátit do toho sešněrovaného světa, ale právě možná o to víc si uvědomuji potom, že stojí za to mít třeba kolem sebe těch lidí méně, ale prožíváte něco hrozně blízkého a hezkého a stačí vám to a naplňuje vás to a nepotřebujete být prostě se všema za dobře a se všema si rozumět. A ty zvířata mi mimo jiný taky naučili respekt k tomu, že jsme prostě každý jiný. A že to, že třeba někdo nebude mít rád zvířata, tak ještě neznamená, že je to můj nepřítel, nebo že já nemůžu o tom člověku říct, že ho nemám za to ráda, protože je třeba zase výjimečný v něčem úplně jiným, ale já si můžu svobodně vybrat, s kým potom jakoby ten blížší čas, protože to je to nejhorší, máme ho všichni pořád málo, takže o to víc je potřeba si potom vybírat, s kým ho třeba chcete trávit a s kým ne. A musím říct, že právě tohle mi ty zvířata učí úplně perfektně, že si to člověk jako vědomě uvědomuje. No. Hele, řekni mi, já mám takový známý a ty mají hodně tak jako, jak to říct, spontánní sklon, že nějaký lidi vždycky jako vidí jako nějaký zvíře. Mm. Že prostě někoho potká a vždycky říká, no to je jasný, jelen, jo. A jestli tohle se ti třeba neděje, že ty lidi jako by se ti tak k něčemu řaděj, k nějakému. Někdy to tak je a říká se i, že třeba ty psy si vybíráme jako podle sebe, jo, ale jako nedá se to asi aplikovat úplně paušálně, jo, ale určitě asi nějaká blízkost nebo sympatie, něco o tom člověku určitě vypovídá, to tak funguje, o tom jsem přesvědčil. Mě vyprávěl jednou Čestmír Kopecký, takový producent, on kdysi hrál výborně šachy, byl dokonce, myslím, nějakém tom vysokém týmu, nevím, jestli reprezentačním. Mm. A on říká, že když člověk hraje šachy, tak na té úrovni už tedy jakoby závodní, nebo jak to říct, že potom na to myslí pořád. Mm. A on už potom měl takový problém, že vnímal lidi jako šachové figurky. Že nastoupil do tramvaje a koník, věž. A tam se už nad sebou zamyslel. Jestli je to v pořádku, tak mě právě napadlo, jestli jak seš hodně s těma zvířatama, jestli nějak se určitě tím člověk ovlivněný a hlavně svojí profesí, jako já se ráda dívám a to je přesně ono, nastoupím do tramvaje a vidím tam a říkám si v duchu, ježiš, tebe trápí tohleto. Jo, a takže určitě jsme ovlivněni tím, co děláme a co prožíváme. Já tady dělal Dušika s Lušou a Luša učila lidi komunikovat se zvířaty. Já jsem to neabsolvoval, ten kurz, takže nemůžu posoudit, jak to probíhá. A ona mi říkala, že pro ní je nejtěžší to, že když třeba jí potká pejsek a on vidí, že se s ní dá komunikovat, takže on jí hned všechno vykecá na ty majitele. Ale ona mi říkala, víš, on mi říká i věci, které bych třeba ani neměla vědět. A že to je takový složitý, že oni opravdu, že ta zvířátka to sdělejí všechno, jak to je, když vidějí někoho, kdo to pochopí. A právě vyprávěla příhodu, jak tam jak ta paní majitelka jako říkala, no a ten pes, představte si, jednou snědl i moje kalhotky potom. A on jenom poslal tu zprávu, no nebyly její. No. Že pán měl doma nějakou jinou paní prostě a zůstaly tam kalhotky a když se blížila ta majitelka, tak pes loajální pes, sežral ty kalhotky. Sežral mi kalhotky. Takže tam potom, tím jenom chci říct, že tahle ta Luša tvrdila, že ti naši domácí mazlíci o nás úplně všechno vědí. I věci, o kterých si myslíme, že nemůžou vědět, jakože to je tajemství a oni to právě tím čichem rozpoznají velice mnoho. To je ten náš zakrnělý šestý smysl, jak já říkám, který oni mají neuvěřitelně krásně vyvinutý. No, přitom my jsme živočichové, že jo. A myslím si, to je taky, jak jsem říkal, že by se mi líbilo, kdyby ve škole byl takový předmět, že by se komunikovalo s těmi zvířaty, takže taky by se všechno doprovázelo čichovými věmi. Mně nesmírně to chybí, že ta škola je jenom pro to oko, trošku pro to ucho a tím to tak nějak končí. A pak tam chybí hmat, chuť a čich. To, co všechno dělají malí děti. První to očichají nebo strčí do pusy, ochutnají. No. A že tím ten čich přestaneme vlastně používat. Protože my používáme oči hodně, že jo? Pořád na něco koukáme, něco čteme, koukáme na nějaký videa,
uši používáme, posloucháme a ty ostatní smysly trošku méně. A speciálně ten čich, který je mnohem pestřejší než oko, ucho, rozpoznává mnohem víc jemů, že jo? Tak ten si myslím, že by stálo za to kultivovat, víc ho jako vědomě. A to je to krásný při tom pobytu v tom lese, protože tohle všecko se tam člověk právě učí vnímat. No. A uvědomím si prostě, že to vnímám daleko silněji, a nebo že vlastně najednou vím něco, co bych dřív vůbec nevěděla. Jo? A načmuchávaš lidi třeba takhle, když jako, se s nima setkáš? Ne, třeba jsem poznala, kde byly divoký prasata, jestli byly v říji, jo? Nebo prostě opravdu jako spoustu nových zážitků to přináší a myslím si, že svět by byl o hodně lepší, kdyby každý člověk mohl strávit, chvilku byl vhozen do té přírody a chvilku ho tam nechat prostě kultivovat. Jo? Pak by určitě ten svět byl mnohem lepší, o tom jsem přesvědčena. Určitě. Protože prostě čím jsem starší a čím víc zážitků mám, tím víc vím, že míň vím. Jo? A že vlastně toho opravdu strašně moc nevíme a jediný, co vím s jistotou, že z těch živočišných druhů jsme se možná my nejvíc nepovedli. Jo? Mám ten pocit, jako že opravdu... Teď to neříkám legraci, ale si to opravdu myslím, byť existují úžasní lidi a rozhodně to nemluvím o všech na světě, ale mám pocit, že těch jako dobrých lidí je opravdu výrazně méně, než těch, kteří jsou už nějakým způsobem úplně deformovaný tam, kde mě se to osobně nelíbí, kde to je už úplně odtržený od toho, co je prostě přirozený. A všichni jsme to viděli v době covidu, jak najednou lidi chtěli, jak Ježíš, my jsme se mohli jít projít, my jsme utekli a šli jsme na chvilku do lesa. Jak to vlastně v sobě objeví ti, kteří třeba to ani jindy nevnímají, tak si vlastně najednou musí uvědomit, že my tam patříme do té přírody a že prostě bez ní nám bude těžko. Jo. Ale ta příroda je tak neuvěřitelně silná, že ona si zase nějak, já doufám, pomůže. I když to tady splundrujeme, tak ona zase najde tu sílu někde ten život vzklíčit, ale je to škoda, že si ji tak strašně berem a ničíme. No. To musím říct, tohle mě trápí hodně. Ta necitlivost je obrovská. Já když jsem byl na pobytu ve tmě, tak jsem tam požádal toho samce gorilího, toho silverbacka, s kterým jsem se reálně setkal v té Ugandě, jestli by mě jako mohl navštívit a že bych s ním potřeboval něco tam probrat. A on tam přišel za mnou do té tmy a mimo jiné mi říkal, popravdě řečeno, už jsme z člověka trochu unavení. Pořád čekáme na to, kdy si vzpomene. Na to, že on má být tím propojovatelem, tím, který harmonizuje ty světy. A místo toho vidíme, že se člověk trochu zahleděl do své výjimečnosti. Ano, domněle. Ano, to je přesně. Tak takhle to třeba říkal tenhle ten gorilí samec, že vlastně člověk byl, on mi to vyprávěl jako takovou skoro pohádku, že člověk byl vytvořen všemi zvířaty a živočichy a tvory jako společné dítě, na které se všichni těšili. A to dítě dostalo od každého to nejlepší. Proto člověk má přístup do všech říší, proto tomu rozumí. Proto může rozumět říši zvířat a nerostů, živočichů, stromů. Jo? Proto má tu schopnost, protože ji dostal od všech těch dotyčných. Jenomže ta úloha člověka měla být toho propojovatele, toho hospodáře, toho správce, který tou harmonii udržuje, váží si ji. Takhle mi to vysvětloval. A pak právě říkal, bohužel do tvorby člověka se vložili nezvaní hosté, kteří tvořili člověka trochu jako hračku. A vlastně jsem si uvědomil, že to je pravda, že my jsme ta rozdvojená bytost, ať už máme ty hemisféry a tak dále, že jsme bytost, která na jednu stranu je přírodní, je tím živočichem, je propojená s tím celkem, neboť nemůže jinak, jinak bychom nebyli naživu. Ale na druhou stranu jsme se dokázali vydělit z toho celku jakousi představou o výjimečnosti lidské a já nevím, jakýma dalšíma teoriema. A že jsme opravdu na půl ta hračka, protože milujeme ty hračky, že jo? Milujeme všechny takovýto hraní si a pořád zkoušíme ty zvířata a měníme jim cyklus dne a noci a díváme se, co se děje, když jim to zdvojnásobíme těm slepicím, že nesou ty vajíčka jako dvakrát tak, a tak dále. A pořád něco tak jako zkoumáme prapodivně, všetečně. A často právě to zkoumání ztratí to srdce. Je tam jenom ta mysl, ten mozek, takový ten intelekt. A ten tam začne prostě experimentovat vlastně bezcitně. A tohle to propojit, to je asi to, co nás teďka čeká. To je to, co po nás žádá ta doba, která nastala.
vrátit se k tomu, že jsme součástí toho celku a že nejsme tady šéfové a ředitelé a nějaký pořád zasahovači, kteří to budou pořád vylepšovat, protože to stvoření samo o sobě je nepovedené. Že? Tak to jsem, proto se mi tak líbí ta knížka. Tudy se vracíme obloukem k tomu začátku, protože Daniela právě píše o tom vědomí toho společného prostoru, té společné bytosti, toho společného lesa. A tak si myslím, že byste si mohli knížku přečíst nebo aspoň najít. Ty máš nějakou tu adresu, co to je? www.duselesa? duselesa.cz www.duselesa.cz. Já si založím Dušek lesa. A proto může být ta knížečka docela příjemnou inspirací. Zejména tady je dobré, že jste přišli s těmi dětmi, protože myslím, že to jsou krásné příběhy, které mohou rodiče zase už jednou přečítat svým potomkům. Má někdo ještě něco na srdci? Ano, je, tam se hlásí. A tam vidím někoho mladého. Já bych se chtěla zeptat, je dobrý s divokýma zvířatama to dělat oční kontakt? Otázka zní tak odborně, jestli je dobré s divokými zvířaty praktikovat oční kontakt. Protože existují takové ty teorie, že to se nemá, že je to dráždí. Ano. Zase vždycky, když položíte nějakou takovouhle pěknou otázku, tak si stačí říct, když nevíte tu odpověď, tak si stačí podívat na to, jak to dělají oni. Takhle to dělám v životě já. Když něco nevím, tak se snažím pozorovat, co dělají oni. A to je právě potom ta přirozená komunikace. A když pozorujete ty zvířata, tak právě zjistíte, že když jsou nervózní, ještě se třeba neznají nebo dojde k nějakému střetu, tak se snaží nikdy se nekoukat do očí. Takže to je pravda, bere se to jako výhruška. A když chcete ukázat, že nechcete nic špatného udělat, tak byste měli vlastně naopak nastavit citlivé partie, odkrýt. To znamená, někteří se lehnou na záda, nechají se očuchat, někteří se otočí zadečkem, očuchají se. A ten oční kontakt opravdu v tuhletu dobu není dobrý. Mm-hmm. Až když postoupíte o ten krůček té důvěry dál, tak pak po sobě začínáme už i pokukovat. A pak přijde den, kdy se právě podíváte krásně z oka do oka, to tam právě popisuju taky a řeknete si vlastně úplně všechno. Ale je pravda, že na začátku, nebo když si nejste jistý, tak je lepší, když se do těch očí přímo dívat nebudeš. Mm-hmm. Je to pro tebe dobrá odpověď? Jo. Bezva. Tak tam se ještě hlásili okolo, jsem viděl ruce nahoře. Nebo, jo, vy jste podporovali dceru, tak jako. Jo. Ano? Já jenom v rámci další profese, jestli jste měla, nebo máte nějaký zvíře, kterýho jste se jakoby bála, nebo jestli bylo z něčeho jako nějaký respekt. Znova otázka ještě na to, jestli nějakého zvířete. Já mám respekt opravdu ke každému zvířeti a většinou se jich nebojím. Ale to neznamená, že se nenastanou situace, kdy se člověk bojí. Ale třeba jsem zažila, že si mě ochočil divoký vlk na Altaji, na hranicích Mongolska, Číny a Ruska, kde opravdu žili lidi takový, kteří třeba nikdy neviděli jiného člověka. Opravdu jsme se pohybovali úplně divoce. A najednou se připojil k tomu našemu tábořišti. My jsme se pohybovali na koních, vždycky jsme někde zatábořili. A připojil se tam prostě vlk, já mu říkala vlček, protože podle zubů jsem poznala, že je těsně za výměnou, takže mu musí být kolem půl roku. Mm-hmm. A nebudu tady zdržovat, zblížili jsme se to samozřejmě. To nezdržuješ vůbec. A on mi potom doprovázel celý to putování tou Altají a ty kamarádi a kolegové, kteří tam se mnou byli, tak měli trošku na mě vztek, protože aniž bych já mu říkala, tak on třeba chránil můj stan a moje věci. A myslel si, že není dobrý, aby se přibližovali blízko. Jo, tak. Aniž bych vůbec já cokoliv takového ho učila nebo po něm chtěla, takže trošku měli na mě vztek, ale on jim nikdy neublížil, pouze nesnes, aby se ho oni třeba dotkli nebo šli až k němu, ale nebyl pro ně vůbec hrozbou. A ty si mohla se dotknout? Ano, on si se mnou hrál a co bylo úžasné, že oni tam většinou byli ve dvojicích, takže se mohli hřát v noci, když byla zima, ty lidi spolu. Já jsem tam byla sama. A on mě hřál prostě, on se ke mně vždycky. A to bylo to krásné, protože já nejenom, že jsme se hřáli, spíš on mě teda, ale já jsem spala v klidu, protože já jsem věděla, že on mě prostě krásně chrání, že mě probudí, když by se prostě něco dělo. Takže když přišel do tábora medvěd, já jsem to věděla první. Jo? Takže tohle bylo krásné setkání a současně taky smutný, jak to tak bývá, protože my jsme tam byli asi možná, že přes měsíc
A on mě opravdu doprovázel všude, kde jsme se pohybovali. Ale sám si divoce zase odběh a pak se ke mně zase připojil. A když jsme pak museli odjet, tak teda to bylo pro mě krušný, protože já jsem ho samozřejmě milovala, už za to už jsem si ho chtěla nechat vzít, ale pak jsem si říkala, ne, nemůžeš přeci divokýho vlka přivést na Prahu jedna na Palachovo náměstí. Říkám, to bych mu přeci neudělala. Přesně. No. Takže jsem sobě musela tohleto prostě jako tyhle myšlenky potlačit a opravdu ho tam nechat, ale bylo strašný, že on furt běžel za... My jsme nejdřív putovali na koních, protože tam nebyly cesty. Koně nás donesli tam, kde dojel gazik, který dokázal tam dojet. Když nás přesedlali z koní na toho gazika, tak on ještě pořád běžel pořád za tím gazikem a to teda pro mě, musím říct, bylo strašně krutý. Až jeden ten průvodce altajský vystoupil a řekl, já ho tady přivážu za lano, aby za váma prostě nemohl běžet, až pojedeme zpátky, já ho pustím. Tak ho opravdu přivázal a po dalších asi 20-30 kilometrech jsem viděla dálce, jak z kusem lana u kouslího opět běží. Takže to musím říct, že tohle loučení pro mě bylo jako krutý a s tímhle občas nevím, to je můj problém. Já ty zvířata mám tak strašně ráda a tak k ním přilnu, že pak jakýkoliv loučení je pro mě hrozná bolest. Ale to je právě ten koloběh života, ta nějaká rovnováha. Jo, takže prostě musela jsem ho, pak jsem furt psala na Altaj, ať mi řeknou, jestli ho ještě někdy viděli a že mu nesmí ublížit, protože oni byli naštvaný, že ho ochočím a on jim pak bude krást jídlo. A zase tady člověk musí koukat tím pohledem objektivním, že ty lidi sami tam nemají pořád něco jíst. A oni opravdu, když si udělají zásoby na zimu a ve chvíli, kdy mě někdo sežere, tak oni umřou. Oni to třeba nepřežijou sami. Takže já jsem se snažila chápat jejich obavy. Takže oni neměli radost z toho, ale já jsem ho nechočila, on prostě ke mně přišel sám a já jsem jenom s ním ráda byla. Jo, a bylo pro mě hrozný, že oni vzali třeba obušek a takhle dali na dlaní jídlo a on, když se chtěl přiblížit, tak oni to po něm prostě hodili. Aby se naučil, že nikdy nesmí prostě chtít vzít jakoby lidský jídlo. A tyhle ty věci pro mě byly teda, musím říct, hodně krutý, ale je to prostě příroda. To je právě to, že nic není černobílý, nic není jenom krásný anebo jenom ošklivý. V každém z nás je i hezký, určitě i špatný, jo, ale neustále to vyvažovat v tom životě, to považuji jako za největší umění a o to se prostě snažím ve všem. Ta rovnováha, to si myslím, že je to nejdůležitější v životě, umět ty věci vyvážit. Ale tohle je třeba moje velká slabina, já se od těch zvířat strašně špatně odpoutávám. Jo? Takže když mě do ordinace přinesli kočičku, že jí pán zbyl za to, že počůrala mu bundu, tak ať jí někoho najdu, že jí, už ta paní, že jí tam nechá, že jí vůbec nechce vzít domů, že se na to nemůže dívat. Ten pán byl nějak nervově, na tom nebyl úplně dobře. Tak já jsem řekla, že určitě jí někoho najdu. Rozhodila jsem. Dneska je 12 let. Po dvou dnech jsem říkala, já nemám tady žádnou kočičku, to byl nějaký šum, to jste nemohli slyšet, tady už není žádná volná kočička. Takže to je můj problém, který si uvědomuji, protože já bych nejradši prostě měla všechny furt u sebe. Jako tak měla jsi několik set, jo, jako dítě. Takže ten tatínek to tam teda naládoval. I když já třeba zrovna s těma hadama, k tím jsem nepocítila takovou blízkost, protože buď jsem to neuměla, nebo se mi nedařilo s nima komunikovat, ano, že se u mě hráli a neubližovali mi, já jim to ano, ale že by mi dávali třeba to, co mi dají ty chlupatý, jo, který si můžu prostě, jo, tak to mi třeba mě osobně hadi nedávají, ale to neznamená, že to je špatný mazlíček, to je právě jak to, kdo cítí. Už jsi skoro tady. Já tě vidím, Sofie. Sofie se pořád přibližuje, tak jako nenápadně. Ano? Závěr se blíží, poslední minuty. Nikdo nic nemáte? Ano? Já se zeptám, co chlupatý pavouk. A co chlupatý pavouk? Když je chlupatý. Mně osobně pavouci opravdu nevadí. Je krásný je pozorovat. A nebo když máte možnost shlédnout nějaký film, kdy do detailů teda o nich někdo natočil třeba nějaký dokument. Takže pavouky se snažím obnášet tak, abych je nezamačkla, vždycky živí. Dělá mi hrozný trauma přiložit do kamen, protože oni se často schovávají v těch, tak já vždycky to polínko prohlížím. Smetáčkem ho pometávám, aby tam nějaký nebyl. Jo. Ale stalo se mi v ordinaci, že mi přinesli velkýho sklípkana a zcela vážně mě požádali, ne? Že nevědí proč, ale že mu padají nohy. Padají nohy? Že mu upadávají nohy. Počkej, kolik nohou mu upadlo? On už měl asi jenom 4.
A to musím říct, na to nás škola nepřipravila. Já jsem vůbec nevěděla, co mám říct. Chtělo se mi smát, samozřejmě teď jsem věděla, že se smát nemůžu, protože oni si dělali starost o toho pavouka. Tak jsem jenom řekla, no pořád jich má dost na to, aby se mohli pohybovat. A s tím teda odešli a pak jsem volala, jestli teda ty zbylí zůstali nebo ne. A oni říkali, už mu další nepadají. Já říkám, tak problém je vyřešen. Takže nevím. Ale možná, nevadí mi. Jako. Možná to byl takový speciální sklípkan, který mu tyhle ty nohy překážely. Tak si dvě odhodil. Když se můžou dít věci. No, teď jsem slyšel nepříjemnou zprávu. Přišlo mi, že bych jí mohl říct. Jak člověk zasahuje do toho všeho, tak hodně ten obor se jmenuje včelaření. A včelaření je hodně zvláštní obor, kde lidi hodně intervenují pořád s pocitem, že do toho mají nějak zasahovat a pomáhat těm včelám a šlechtit ty matky a tak dále. A teď se stalo známý, že soused si koupil v Německu vyšlechtěnou genetickou matku, nějakou, aby bylo hodný včelstvo, dělalo hodně medů, málo plodovalo, aby se nerojili. Perfektní pro toho včelaře teda bezvadná věc. První rok hodně medu, druhý rok snad ještě taky nějak a pak už ty včely zčernaly a upadly jim křídla. A ukázalo se, že je tam nějaký virus, patrně vnesený přes tu matku a zároveň kleštík, který potom zlikviduje ty včely, když jsou oslabený tím virem, tak to je pro kleštíka dobrý sousto. Tak to poslali do výzkumného ústavu včelařského. No a výsledek byl už jenom kleštík. O viru, ani památky. Je to právě to zasahování, neustálá touha pomáhat přírodě. A ono to, jak jsi to říkala, tamto oslabené zvíře umře, je odlovené. A jak říká můj kamarád, včely, které nedokážou sami sebe ochránit, nemají tu bejt, protože prostě oni budou jenom oslabovat ten genetický fond a my zase budeme léčit a ještě více budeme léčit. A je to jako s lidma. Že jo? Čím víc léčíte lidi, tím více oslabuje ten genofond, až je prostě slaboučký. A dneska už jsou lidi tak hodně nemocní, že je to tedy takový výsledek trochu přemrštěné péče. To bude podobný, ne? Určitě, ten přírodní výběr u nás bohužel byl úplně vyrušený a proto jsme tam, kde jsme jako lidi. No. Tím byla narušena ta rovnováha právě. Je to těžké zůstat humánní bytostí a zároveň přijmout určitou jaksi zákonitost, která v něčem, jak to říká Mislav Zelený, co je dobré pro jednotlivce, nemusí být dobré pro celek, pro lidstvo. A co je dobré pro lidstvo, nemusí být dobré pro jednotlivce. Je to velmi těžké najít tu rovnováhu tady v tom. Tak já jsem šťastný, že si sem zavítala. Děkuju moc, že jste takhle přišli v odpolední hodině. Zdravím ty, kteří se dívají. A myslím si, že to bylo krásné, listopadové, jemné, i tajemné odpoledne, kdy tvé příběhy jsou na hranici té pohádky. A to je ohromně hezký, že můžeš žít tu pohádku. Setkat se s vlkem, který se stane tvým přítelem. Komu se to poštěstí? Daniela Králová. Někdo říkal, že má ještě otázku? Tady někdo volal? Nebo se mi to zdálo? Jo, pardon, já myslel, že tady někdo ještě pronesl nějakou větu o tom, že má otázku. Ještě jenom možná úplně poslední věc, jelikož právě příčina té knížky nebyla vůbec komerční, tak proto, když si budete chtít prohlídnout všechny ty videa a povídání o tom, tak je to zdarma na těch stránkách. Může si to každý z vás pustit, aniž by cokoliv platil. Pouze ta knížka jako pohádka. Ale může něco někam poslat, nebo ne? No, když bude chtít si tu knížku koupit, tak samozřejmě si ji může koupit, ale jako není to na těch stránkách. Je tam všecko, kromě té samotné pohádky, ale jinak je tam všecko prostě, ten smysl toho, proč ta knížka existuje, tam je. A
A knížka se dá kde koupit? Tam, na stránkách. Buď, nebo u mě v ordinaci, na stránkách. Já jsem teda jí poskytla nejprve i knihkupectvím, ale pak jsem pochopila, že oni nemají vůbec zájem, ani je nezajímá, co v tom je. Takže zase jsem to stáhla, protože oni prostě neprodávají knížky. Oni mi říkali, kam byste to zařadila, pro koho to je věková kategorie. A já říkám, je to pro člověka, mladýho i velkýho. To každý... Ne, to my to nemáme kam zařadit. Líbí se nám to, ale nemáme to kam zařadit. Jo. A je to moc drahý. Já říkám, no ale ta knížka právě obsahuje i ty videa, fotky, v tom je... Ne, na počet stránek to prostě to není dobrý. Na počet. Takže já jsem pochopila, že takhle to vůbec jako neběží v tom knižním světě. Proto prostě mám momentálně 4000 knih v ordinaci ve skládku a ráda bych je šířila, ale pro ten smysl, ne kvůli těm penězům, proto říkám, že třeba ty stránky jsou opravdu zadarmo. A pokud by někdo měl ten pocit, že by si chtěl i tu pohádku přečíst, tak si ji tam samozřejmě může koupit, nebo kdokoliv přijet ke mně si pro ní do ordinace. Ono zařadit knížku je fakt těžké. Jestli existovalo představení divadelní, jmenovalo se Monology vagíny. A bylo to prostě o té vagíně, tam jako ženy to tak jako probírali na jevišti. A někdo si tu knížku chtěl koupit, jakože hledá ty monology vagíny a ono to bylo ve zdravovědě. V tom knihkupectví on to furt nemohl najít. A mezi těmi odbornou literaturou o zdraví byly monology vagíny, takže bylo jasné, že to opravdu nečtou. No, to jsme zase u toho, že ten člověk všecko to chce mít v těch škatulkách a všecko to chce mít v tom řádku a v tabulce a prostě někdy to tak nejde. No. My jsme jednou v Českém rozhlase, když jsem ještě pracoval jako redaktor, jsem tam byl chvilku, tak jsme se sešli s tou redakcí pro děti a mládež a teď se tam něco vymýšlelo a ta redaktorka říkala, no ale to je pro děti nebo pro mládež? A já říkám, to snad je jedno, ona, to ne. Děti jsou, já nevím, třeba do 6 let, já nevím už, a mládež je třeba do 15. A já říkám, no a co má být? Ona, no to je důležité, pro koho je ten pořad? A já říkám, víte, ne pro všechny, to nejde. Ano, to je přesně. Takže to je ono, to je ten lidský mozek, který se zbláznil a vymýšlí, jako pro koho to je a pro koho to není. A jak tohle to chce někdo rozhodnout, to jsem nikdy nepochopil. Já jsem jako dítě s chutí četl knihy pro dospělé, jsem mohl do knihovny, rodiče mě vpouštěli a já tam nacházel takový, já tomu nerozuměl tehdy, že odčet jsem to s takovým, ale bavilo mě to číst. Jako něčemu jsem tam rozuměl, jinak bych to asi nečetl. A pak třeba po letech mi to došlo, o čem to bylo. Že to dítě má jednu velikou výhodu, že ono si všechno pamatuje. To uchováte v té paměti zvláštní dětský, která vám vydrží až do dospělosti. To, co v dětství člověk nasaje, to zůstává. Než si to pokazíme. Tak děti, máte k tomu něco? Než si to pokazíme. No. Děťulenky, máte něco k tomu tady? Sofie? Nebo? Sofie, Marlenko. No. My říkáme Marlenko. Marlenko, máš k tomu něco? Chceš něco povědět? Usmívá se. Tak děkujeme, že jste přišli. Rozejdeme se za těmi zvířaty, vyběhneme ven a budeme zvědaví, kdo přijde. A hezky na chatě na Sázavě mám takovýho, já myslím, že to je veverča, je to možná veverka. A ta chodí pozorovat mě. Takže já otevřu takhle chatu a na větvi kouká. Nebo když jdu nahej do sauny. Oni zvířata se mi zdá, když je člověk nahej, že méně jako, že víc oni k němu jdou, protože nemá na sobě tu krustu takovou záhadnou, tak jsem si všiml, že se jako přiblížej víc. A tak jsem tam šel do jezírka a teď vidím, že metr a půl ode mě na plotě veverka mě pozoruje s takovým jako zájmem badatelským. S tím mohu jenom souhlasit, protože to jsem zjistila právě, když jsem chytala ty blechy a byla jsem svlečená, tak než jsem je dochytala, tak ty lišáci mi odnesli veškerý obleček. A ty kusy toho oblečení mi různě zahrabali a pak se strašně bavili tím, jak to spolu objevujeme. Já jsem v hrůze lítala, jsem říkala, ježiš, mám tady mobil, abych zavolala mamince, když tak by na mě počkala někde za dube. Jo. Takže asi se jim líbíme. Já myslím, že jo. Jsme jim blíž. Jo. Tak jo, tak děkujeme ještě jednou, mějte se krásně, ať se vám dobře daří, předvánoční čas pěkně nalaďovat, postupně nastane advent, ať se daří to srdce otevírat.